vás chtěla přivítat úplně poprvé, máte dneska premiéru a my taky v prostorách nových knihovny Václava Havla. My jsme se zhruba před 3 týdny přestěhovali, jak vidíte, spojili jsme tedy prostor, který jsme užívali v Řetězové s prostorem, který jsme užívali v Kateřinské ulici, kde jsme měli kanceláře a bylo to samozřejmě pro nás také méně praktické přebíhat z jednoho prostoru do druhého, takže jsme rádi, že můžeme být tady. Kanceláře máme v 1. patře a je to tedy taková ještě určitá provizorie, poněvadž, jak vidíte, tak ty prostory jsou trochu holé, určitě tady něco přibyde a samozřejmě taky budeme se muset v tom prostoru zabydlet. Takže ku příkladu nemáme vůbec žádnou zkušenost s akustikou. My jsme v Montmartru neužívali mikrofony, velmi rádi bychom v tom pokračovali, ale samozřejmě bude otázka, jestli se nám to osvědčí a jestli možná ty mikrofony nakonec nebudou lepší. Takže já vás tady vítám, jsem ráda, že vás je tolik, poněvadž po prázdninách takový pěkný den jsme to vůbec nečekali, jak vidíte, donášeli jsme židle, mysleli jsme, že vás přijde mnohem méně. A jsem ráda, že i na to téma, které se týká zakarpatské Ukrajiny a podkarpatské Rusy, tedy tak, že je tolik zájemců. Je to téma konec konců, které má dneska velmi i jako aktuální kontext. Takže vítám vás tady ještě jednou. Máte měsíční programy, kdo z vás je nemá, tak si může vzít potom tam na stolku. Máme celou řadu dalších zajímavých akcí a určitě uvidíte, jak se ty naše prostory budou měnit k lepšímu i pro to vaše uvítání. Užívání. A já bych předala slovo Jáchymovi, našemu programovému řediteli Jáchymu Topolovi, aby vám řekl o tom dnešním večeru a představil našeho dnešního hosta. A já děkuji Martě Smolíkové, naší paní ředitelce, že mi předala slovo a taky za její slovo. A jenom připomenu, že sice dneska máme premiéru nové sezóny, nicméně pořadu na téma Ukrajina už jsme měli celou řadu, dokonce se nám v určitých kruzích přezdívá ukrajinský klub, což je například vůči Bělorusům trošku nespravedlivý. A David Svoboda tady má dneska přednášku, tuším třetí, takže ty dvě byly už v tom minulém časovém období, byly to přednášky taky na téma Ukrajina, krvavé 20. století. Můžu ještě dodat, že další přednáška Davidova bude v listopadu, to datum z hlavy nevím, a to téma... Pardon, tak jsem se prostě přeřekl, prostě, že vidíte, já jsem vás zkoušel. Jako jo. A to téma, to téma bude hladomor. Takže tam. A byla u nás řada i lidí z Ukrajiny, spisovatelé, básníci, spisovatelka například Tania Márčuk nebo Sergej Žadan. A k takové té věci, za které v knihovně Václava dochází, doufáme, že bude docházet dál, teda setkávání lidí. O tom máme takové zvláštní důkazy, že například po té, co tady byl Sergej Žadan a četl u nás a měl vystoupení a debatu, to byla taková doba, kdy začínal Majdan. Pak když teda se Žadana zmlátili ty tzv. Separatisti, tak do českého tisku o tom napsal Max Čur, což je zase běloruský básník, který u nás dělá pořady z Běloruska a společně se u nás tady seznámili. Chci jenom říct, že to září bude poměrně... Co se týče Ukrajiny, u nás docela pestré a nabité. Kdo chce, ať si vezme ten program, na koho nezbyde, tak můžu upozornit, že například 16. v úterý tady bude večer Literární a jiná Ukrajina. Je takový výborný a významný český časopis Plav, který se zabývá překladovou literaturou, bude slavit vydání svého 99. čísla na téma ukrajinská literatura. A ta ukrajinská literatura bude tady čtená českými autory a autorkami. Takže se těšíme na Marka Šindelku, Petru Hulovou, Ivanu Miškovou, Janu Šrámkovou, Hakla, Placáka, Kremličku, já nevím, takový shromáždění autorů. A nebude to pouze spisovatelská věc. Ta Tetiana Okopná, která to zařizuje s námi, tak ta úplně nejdřív ze všeho promítne krátký film, což bude dokument, tuším, z vojenské nemocnice, kde budou mluvit ukrajinský vojáci, zasažený v těch jakoby posledních bojích. Bude taky přednáška člověka z organizace Člověk v tísni, to jméno zatím vyjednáváme, který bude popisovat vlastně to, co ten člověk v tísni na Ukrajině dělá a vidí.
Takže tím bude, jak je myslím, v určitý tradici knihovny Václava Havla spojená literatura, poezie s tou úplnou současností. Poetics je politics. Další večer věnovaný vlastně z velké části Ukrajině bude až koncem měsíce, 25. ve čtvrtek. A bude to debata různých politiků, různých novinářů. Já nemůžu říkat jména, protože to se pořád aktualizuje, že ta debata bude na téma ekonomické sankce vůči Rusku. A to bude až koncem měsíce, tak uvidíme. Já už končím tady s tím před úvodem a předávám tedy slovo Davidu Svobodovi. Dobrý den, přátelé, jsem slyšen? Akustika je příšerná, rád bych mezi vámi chodil, ale brání mi v tom trochu technika. Kdyby byl jakýkoliv problém, budu řvát o trochu více. Toto je Podkarpatská Rus, toto je David Svoboda. A David Svoboda vám velice děkuje, že jste přišli v hojném počtu a není to fráze. Protože to téma, jak brzy se znáte, má spíše, teď se zase na úvod pro změnu možná někoho i dotknu, prostě provinční význam. Není to téma nějaké ukrajinoborné, čechoborné, je to v mých očích historika prostě zajímavý a roztomilý detail českých, československých a ukrajinských, nebo někdo by mohl říct i rusínských, ale to téma, určitě o to se pohádáme až později, dějin. A já jsem to našel právě zalíbení na základě takového toho pocitu, že co je malé, to je hezké. A také pro historika, co je zmatené, co je málo probádané, je také hezké. A o co tady jde? My jsme prostě, jak si víme, všichni asi strávili 20 let ve společném státě. Opět řeknu na úvod něco, co vás možná vyprovokuje k přemýšlení. Já tuto kapitolu, toho Česko, ukrajinského lomeno rusínského soužití pokládám za spíše ostudnou a pokládám, vidím ten hlavní díl viny určitého selhání na té české straně. To nemá být nějaké tlusté sebemrskectví. Myslím si a odvozuji to právě na základě těch dramatických okamžiků, které se za těch 20 let stihly udát a mělo to vyvrcholení, to spojeno s výročím vlastně letošním. Nakonec okolnostmi tedy konce tohoto soužití, nebo respektive s tím diplomatickým dovršením, kdy tedy československá reprezentace kývla na Stalinův nátlak Moskvy a prostě ta země byla, já nechci říkat odevzdána, to by bylo samozřejmě nesprávné. Jistě, jak si Praha tahala za mnohem kratší konec toho provazu, ale prostě došlo k okolnostem, které nenasvědčují tomu, že by zase Praze leželo soužití s tímto národem v Podhůří a tedy na svazích Karpat, ukrajinský Karpat, že by jí leželo nějak dvakrát na srdci. A samozřejmě, že jak si spousta těchto epizod je celkem, já nechci probádána, ale probádávána, například rok 1944-45, já se domnívám, že historiografie budu přeci jen nějaký pohled věnuje, ale já jsem si právě proto vybral téma, které si myslím, že nemyslím, ale prostě vím, že skrývá spoustu takových mystérií, které k dnešnímu dní už nemůže tak hlasitě k nám promluvat, jako třeba když se řekne banderovci, když se řekne hladomor. Prostě nemyslím si, že by to jak pro Ukrajince, tak už i pro Čechy byl nějaký bod, jablko sváru, nějaký neuralgický bod, kde se lidi začnou dodnes hádat a plakat a polemizovat, i když samozřejmě stát se to může. Ve zkratce, téma jsem vymezil vlastně obdobím druhé republiky. Nazývám to česko-ukrajinským konfliktem proto, že to byla éra velice zajímavá. Z hlediska toho soustátí a té faktické federalizace na podzim 38 vynucené, tak vlastně se v tom dosavadním československém půdorysu objevují rozdílné psychologické, abych tak řekl, jednotky. Ta jedna jednotka je taková jásava, agresivní, plná jakéhosi nadšení, a to je kromě Slovenska autonomního také případ autonomní podkarpatské Rusy, která si pak začala říkat Karpatská Ukrajina. Ten hlavní celek, to jádro soustátí, tedy české země, tak naopak upadly do hluboké deprese. V důsledku tedy samozřejmě toho vnuceného uspořádání. I v tom je to velice zajímavé, že druhá republika je obdobím, kdy vlastně český člověk se tone jako v obrovských zmatcích, vybublávají na povrch velice nepěkné sentimenty, pocity, hesla. Pokládáme za neuvěřitelné, že prostě jaksi tak krátkou dobu
po odeznění první republiky mohli prostě studenti filozofické fakulty navléknout přes bistu Tomáše Garrigua Masaryka lano a objasnit je, strhnout je, že se vynořovaly antisemitské tendence, které tedy evidentně museli někdy jaksi břímat pod povrchem a v tento tedy neslavný čas probublady, že zkrátka společnost o sobě vydala svědectví, jak nepevné byly ty demokratické základy. A opět se dostáváme na půdu tedy té podkarpatské Rusy. Tam samozřejmě tehdy se vystřídalo několik garnitur a ty garnitury vlastně sebou nesly odkaz těch předešlých prvorepublikových let, kdy se na tom území svářily různé sebeidentifikační tendence nebo různé názory, já začnu konečně mluvit prostě polopatě, abych vás neunudil, to si nezasloužíte, kdy se tam začaly prostě prát myšlenky ve stylu, kdo jsme my lidé zde pod Karpatami. Někteří říkali, že Rusíni, samostatné etnikum, oddělené, přítomné, nemající, co to je tohle, to dělá vždycky a vždycky, když je to nevhod, tak na druhou stranu v tomto období vlastně slavil svou hvězdnou hodinu ten ukrajinský proud, který tam nebyl nijak importován, nijak dosazen zvenčí a uměle, který se prostě také vynořil z těch svobodných poměrů první republiky a pak tam ještě krátkou jaksi epizodu sehrál takový ten proud proruský, čili názor, my jsme součástí jednoho ruského národa od Kamčatky až po Tatry, až po Poprad, i když i tento ruský proud měl takový sklon politický se spojit v tomto období, kdy bylo Československo už v rozvalu, s Maďarskem, jak si ještě upřesníme. Čili to je jedna část problému. Podkarpatská Rus, jakožto problém, dnes tedy ukrajinský, součást ukrajinských dějin, součást tedy pro někoho rusínský, každopádně ne český. Na druhou stranu, ono je to velice právě spojené i, řekněme, s bohemistikou. Je to náš český problém, se kterým se tolik, řekl bych, nesnažíme vyrovnat je možná moc moralizující slovo, ale prostě, který bychom měli nějak pochopit, protože se týká i zajímavých postav i pozdější české historie. Vystupují tady osobnosti, jako je generál Lev Prchala, což je jméno, se kterým se ve slovnících, tento pán Smírkem, se kterým se ve slovnících tedy potkáváme v jiných souvislostech, je to spojeno s jiným problémem. Generál Prchala jako figura, která prostě Benešovi, Edvardu Benešovi v exilu za války nastavovala zrcadlo, konkurovala, čelila intrikám velice tedy nechutným. Nakonec byla vytěsněna, musela uvolnit cestu prostě jinému, tedy směru toho jediného československého vývoje. To je jedna věc. Další věc, Augustin Vološin například. Máme za to, že šlo samozřejmě o bohabojného, mírumilovného člověka, středoevropské mentality, jak napsal docela hezky, tedy Ivan Pot, středoevropské mentality. To všechno je pravda. Na druhou stranu bych se s vámi rád seznámil tedy s nějakými dílčími výsledky svého bádání, které se mně zdají nasvědčovat tomu, že Vološin v určitých klíčových momentech, jak řekněme, nemluvil vždy pravdu, já mu to nevyčítám, politika je politika, ale že se dopouštěl takových zajímavých turbulencí, alespoň tomu nasvědčují některé archivní materiály. I to mě vlastně fascinuje. Třetí věc, kterou pokládám závažou, a tady už jsme možná na takovém nebezpečném minovém poli, to je fenomén, který asi Čechům to my, ale i Čechům možná řekne, Ukrajincům rozhodně, to je karpatská syč. To je něco, co třeba je historik kolega, když si nazval, když jsme byl pořád o banderovcích, a on říkal, ukrajinští nacionalisté byli pro české vojáky a četníky staří známí. Jako kdyby ten konflikt nezačal až tedy po roce 45, kampaň proti banderovská a tohle, ale jako kdyby Češi navazovali na nějaké už jakoby zaseté a jaksi už předem existující nepřátelství a nějakou, jako kdyby vlastně pokračoval boj dvou myšlenek, dvou nacionalismů. A samozřejmě na té podkarpatské Rusy fungovalo tedy těleso karpatská síč, kterou obě dvě ty historiografie, česká, ukrajinská, nemluví, než kvůli tedy maďarská, ta také na to hledí vlastně podobnýma očima jako Češi, samozřejmě jaksi nepřátelé a podobně, ale zase nepřátelé jsou úplně jiný hledisy. No a ukrajinská historiografie v tom vidí samozřejmě heroický pokus sformovat svoje síly v předvečer druhé světové války. První jaksi možnost dát o sobě jako Ukrajincích světu vědět, vybudovat své vlastní ozbrojené síly, uhájit jaksi ty nároky proti nepřízni těch okolních zemí.
No a co je na tom všem vlastně zajímavé a činí to takhle zmatečným, že my zde ve střední Evropě prostě nejsme schopni se domluvit, já si myslím, že to je zhola nemožné a nechci moralizovat. Ty historiografie se tak zajímavě proplétají, tak například na Ukrajince mají namnoze dopal Češi, ale také Maďaři. Na druhou stranu, na Maďary mají také Češi dopal, přece revizionistická velmoc, která šla nahoru v době, kdy český projekt šel dolů. Poláci, další věc, Poláci nemohou vystát samozřejmě, ale velký problém s tou ukrajinskou myšlenkou, zároveň ale velký problém i s tou československou myšlenkou, Polsko, jak si Josefa Beka, že vlastně to byl antipod, nebo řekněme rivalsok té Benešovy představy a podobně. Já nevím, na co jsem ještě mohl zapomenout z tohoto Chomáče, no jistě. A samozřejmě pak už do toho můžeme zapojit takové ty partikulární, abych tak řekl, politicky neúplně jaksi výrazné a vyhraněné síly, jako například historiografii, která tady jednoznačně píše a hovoří prorusínsky, že vlastně všechno to byla jakási prostě intrika okolních sil, včetně těch Ukrajinců, kteří si jakoby uzmuli toto území, a kteří na něm prováděli své rejdy, tedy ve spojení s nacistickým Německem, které mělo v regionu tedy své plány. Vůbec si nejsem jist, tak takhle povídám, jestli se mi podařilo problém předestřít dostatečně zřetelně a čitelně a budu na to teď každou minutou dbát, aby to bylo méně, řekněme, vědecké a pokud možno co nejvíce polopatické, protože prostě jinak by čas společně strávený neměl smysl a byla by to čistě má vina. Pokusím se tedy jenom stručně, abychom do toho neskočili rovnýma nohama rok 38 z ničeho. No jak to mělo pro historii? No tak samozřejmě, české soužití, začínají podkarpatské Rusy do československého celku, bylo věcí zkrátka nečekanou, bylo věcí ovlivněnou okolnostmi rychlým vývojem první světové války. V roce 1917 ještě nikdo moc nekoketoval s tím, že by toto území, které se samozřejmě neříkalo Podkarpatská Rus, říkalo se po různu Uherská Rus, že by mělo přestat být součástí poválečných Uher. Prostě rozpad Rakouska-Uherska nebyl ještě na pořadu dne, víme, že ani prostě těch Wilsonových 14 bodů, že nehovořilo explicitně o tom, že se to všechno rozpadne tak, jak si to dnes jak si pamatujeme, jak to dnes už víme, ale že se prostě Rakousko-Uherské mocnářství tak nějak federalizuje, autonomizuje a podobně. Teprve, když se začala situace na frontách posouvat, tak vyzrála v Americe myšlenka, že je nutné zvolit nějaké jiné uspořádání, aby se tento lid na tomto území zachránil a politicky prostě pro sebe našel co nejvhodnější řešení. Červenec, prostě právník mladý americké firmy General Motors, Grigory Žatkovič, no tak začal formulovat prostě myšlenku, dokonce i na možnost samostatného politického celku jménem Rusínsko. Zároveň i připouštěl, aspoň jak Masaryk potom vzpomínal, i tu možnost, že by, dejme tomu, i v těch uhrách poválečných, demokratických mohly nějak existovat. Dejme tomu, ale prostě postupem času, kdy bylo zjevné, na podzim 1918, tam už šlo jednoznačně o to, Středoevropská unie a podobně, jaké zvolit uspořádání, když prostě Uhry, Maďarsko, už prostě přestávají, jak si přicházet v úvahu, když se situace začala velice komplikovat a i ve východní Evropě nastávaly prostě změny osudového dosahu. A to bylo především samozřejmě to ukrajinské sebevyjádření, západoukrajinská, tedy Lidová republika, ukrajinská Lidová republika zase v Kyjevě, bolševici vyhlásili v Charkově. To znamená, najednou na scénu vstupuje i ta ukrajinská možnost, která okamžitě ovšem naráží na své limity, protože prostě k jaké Ukrajině se připojit, když západní Ukrajinu masivní Poláci, tu východní, nebo střední a východní, tak ta podléhá tedy jaksi nátlaku bolševických sil a bílých, tedy carských ruských sil a tak dále. Čili najednou se vlastně jednat v Americe, musela ta myšlenka uspořádat a byl už vyjádřen názor, že budou v Československu. Proběhlo hlasování tedy americké národní rady Uhrorusínu, 67% toho sjezdu, ten měl přes 1089 delegátů, se vyjádřilo pro tedy existenci v rámci Československa, nějakých asi 25% tedy plédovalo za existenci
začlenění do Ukrajiny, která ovšem, jak říkám, byla tady ve stádiu zrodu a velmi, velmi, velmi prostě dramatických a protikladných, abych tak řekl, turbulence. Prostě žádná Ukrajina jaksi nebyla, byl zde pokus Ukrajinu ustavit, bylo by to už na jinou kapitolu. Nebyl samozřejmě ani tak úplně zanedbatelný hlas, že je možné nadále existovat tedy v Uhrách federalizovaných spravedlivých, a tento hlas zastupovala tedy jedna z národních rad, které se už tedy převratu vzniku samostatného Československa, či mluvíme o listopadu 1918, sformovali na několika místech. Ta v Užhorodě právě říkala, dobře, můžeme zůstat v Uhrách, tam byla tedy vláda Mihály Károlyho, která tedy nabízela různé ústupky. Je zajímavé, že v té radě byl místopředsedou jistý Augustin Vološin, člověk, kterého si později jasně spojíme s ukrajinským patetickým směřováním té oblasti, tak tehdy ještě byl politicky velmi, velmi váhavý, respektive byl vždycky politicky váhavý, ale toto byl jeden z těch projevů. Pokud je o takové ty hlasy, samozřejmě víme i v dnešní debatě, prostě živé, že to nemá nic společného s Ukrajinou a podobně, no tak ale je třeba dodat, že prostě v Kustu byla ustavena jiná národní rada, vedená bratři Braščajky, ta samozřejmě formulovala přináležitost Ukrajině, ale jak už jsem říkal, Ukrajin bylo několik a všechny byly drceny nepřáteli, pak byla rada Prešovská, kterou vedli rusofilové Anton Beskyd, kteří samozřejmě se pokládali za součást jednoho ruského národa, čili Bělorusové neexistují, Ukrajinci neexistují, všichni jsme jaksi prostě Rusové, ale uvažovala realisticky a přiklonila se tedy k tomu československému řešení. Tím zdaleka nebylo dobojováno, víme, že region zasáhly dramatické události, Maďarská republika Rad, čili komunistická epizoda v Maďarsku, vojska došla na Podkarpatskou Rus, rumunské národy samozřejmě na tu oblast, takže vlastně takové docházelo k spontánním ozbrojeným, tedy vystoupením Hutsunská republika, nejdřív jaksi prohlášena samostatně, pak se přiklonila tedy k té Hutské, čili proukrajinské národní radě a tak dále a tak dále. A kilometry, dlouhé stovky kilometrů daleko, tedy na západě, se odvíjel diplomatický boj o tyto oblasti, který potom zadělal na mnohé problémy. Řekl, že společným jmenovatelem byla určitá přezíravost, jak si Edvarda Beneše, Tomáše Garrigua Masaryka, abychom ho z toho vyvynechávali. Na druhou stranu, co kdo mohl tehdy vědět? Nechci vynášet soudy až příliš příkré, o co šlo, prostě uhájit smysl tedy existence Podkarpatské Rusy, jak se jí pak začalo říkat v československém celku. Důvodů bylo několik. Za prvé Beneš říkal tedy v Paříži, Maďarsku se připojit nemohou, Ukrajině také ne. Za C, chtějí k nám, ví, že my jim asi poskytneme největší možnosti nějaké seberealizace a last but not least, jak se říká, tedy v neposlední řadě, strategický význam, protože ta území by propojovalo vlastně v Evropě plné nepřátel, Evropě vítězů a poražených. Český tedy československý celek s Rumuny, přátelenými tedy jaksi dohodovými Rumuny. Takže ty důvody byly jaksi strategické, samozřejmě později i jaksi vystupovaly do popředí ohledy, nevím, jak se pohybujeme v nějakých 30. letech, Poláci nám nepřejí, Maďaři jsou revizionisté, chtějí se vrátit zpátky, zvrátit ty výsledky první světové války a čím dál více se tedy domáhají svého. No a naštěstí mezi nimi máme slovy generála Šnejdárka, potom tu Podkarpatskou Rus, která tyto dva tedy aktéry drží od sebe. A samozřejmě také po diplomatickém zblížení s Sovětským svazem ta naděje, že vlastně to území nás velmi přibližuje přátelému tedy sovětskému státu. Tady bych tedy zřejmě už jen tak ve stručnosti řekl, v čem pokládám, jak si spatřuji ten hlavní kámen úrazu. No, zkrátka, nemá se slibovat něco, co se nemíní dodržet. Byl zde několik dohod, byla zde Saint-Germainská mírová dohoda, která v článku 10 hovořila o tom, že má mít toto území autonomii, pozor, to už bylo v září, tedy 1919, kdy to bylo podepsáno, toto území má mít, tedy autonomii má mít svůj sněm, čili parlament, svou administrativu, má mít guvernéra, který bude jmenován prezidentem republiky. No a co čert nechtěl? Československá ústava už potom v článku 3 všechny tyto věci sice slibovala, ale zároveň se do toho i tedy pletly jiné jaksi právní normy a úpravy, kdy například
podle tedy generálního statutu pro Podkarpatskou Rus i této jmenované Československé ústavy z roku 1920, ano, dostanou guvernéra na jmenovaného prezidentem, ale na návrh pražské vlády. Už to přeci toho guvernéra tak jaksi dosti omezuje a znehybňuje. No a abych to jaksi zbytečně prostě neprotahoval, jako nebylo nakonec vůbec nic. Ano, guvernéři byli samozřejmě, to všechno víme, to jsou postavy počínají rokem 1923, Anton Beskyd, Konstantin Hrabar samozřejmě a tak dále, ale pořád jaksi ten problém zásadní, ta výčitka zůstávala a byla formulována různými aktéry na té Podkarpatské Rusi, že prostě Praha se na to území kouká z vrchu, že to stále odkládá, nic nedělá. Masaryk na špatné svědomí, protože Československo bohužel stálo jaksi na velice jaksi pochybné myšlence, byla zde jistě Bohulibá představa Masarykova státu a la švýcarsko-kantonálního národnostního. Tady ten Masaryk velmi intrikoval, nechtěl dát autonomii území, když by se mohli přece domáhat ostatní národnosti, především Němci, autonomie. To je ten hlavní tedy důvod. Potom jsou zde samozřejmě hospodářské kulturní ohledy. No, Češi tedy právě namítali, že přeci to území je velice kormutlivém stavu, že staletí uherské nadvlády napáchala škody obyvatelstvo je málo vyspělé, co si s tou autonomií, co si s tou samosprávou počnou. Prostě měli jsme v nich takové jaksi malé indiány. Já to říkám záměrně tak trochu ostře proto, že samozřejmě, když pak koukáme na četnické humoresky nebo takové ty různé, prostě to filmové kinematografické zpracování těch polistopadových let na můj vkus je tedy příliš až idylické. Zapomíná se na to, že šlo opravdu o kraj zmítaný mnoha vášněmi, jednak sociálními, samozřejmě politickými a samozřejmě také jaksi národnostními, v jakém smyslu už to bylo načato. Šlo o to, prostě jak se dohodnout, kým vlastně jsme, jak sformulovat tento program. Je to úplně logické. Československo bylo přes veškeré své jaksi vady a kazy, prostě bylo demokratickým státem a na rozdíl od těch tedy někdejších Uher, najednou vlastně byl volný prostor, lidi se mohli bavit a vyjádřit tedy ty myšlenky a to přálo i růstu nějakého toho národnostního sebeuvědomění. Čili já nechci říkat, že třeba představa, myšlenka, my tady pod Karpatami jsme Rusíni, že ji zplodila až první republika, to jistě ne. My ty základy jako nacházíme už v 19. století, dokonce i ten zmiňovaný Augustin Vološin v roce 1908 laje a spílá ukrajinské nákaze, která se k nám šíří ze severní Haliče, která byla mnohem jaksi nacionálně dál uvědomělejší. Říká, to všechno vlastně odcizuje tento lid svému náboženství, jeho náboženství a jeho pravé, tedy rusínské identitě. To znamená ten směr, že my jsme ani Rusové, ani Ukrajinci, jsme Rusíni, to už samozřejmě jako mělo ty základy položené v éře, Zalitavska, konstitučního Rakouska-Uherska. Nyní se to samozřejmě za první republiky začalo ujímat tak ve 30. letech a bylo to fedrováno, neboli tedy prosazováno Prahou. Protože si Praha konečně v těch bouřlivých a už nebezpečných 30. letech chtěla vybudovat nějaké spojence v oblasti. A říkala si, když si my podnítíme tu myšlenku, že oni jsou samostatný národ a celé, tak si vlastně tak jakoby vychováme a nakloníme. Zatímco, jaká byla alternativa? Rusofilové, což byly samozřejmě lidé, no to je z hlediska jaksi nějakého národopisu a podobně neudržitelné představa, že mezi Karpatami a Kamčatkou je jeden ruský národ. Kritizoval to ve své době už prostě nejeden myslitel a novinář Ferdinand Perouka říkal, jak se tam asi prostě jako by museli přistát někde v balónech ti Rusové, vždyť prostě mezi Karpatami a Moskvou a tak je prostě plno jiných jaksi celků a krajů Ukrajinci, Bělorusové a podobně. Ve stručnosti, sociální demokraté například, jo, prostě liberální platforma na první republiky přáli ukrajinskému směřování, připouštěli, že tedy jaksi je jenom logické, že se postupně vyvíjí tedy jakési to probuzení, že ten národ se hledá a nachází svoji ukrajinskou identitu. A komunisté například no, od změn, tedy návaznosti na změny v Sovětském svazu, 29. letech
probíhal krátkodobý, ale velmi vášnivý příklon ke kořenům ukrajinizace, než to stali brutálně zatrhovat. Tak komunisté prostě velice tvrdě prosazovali tu ukrajinskou myšlenku, ukrajinskou platformu. Potom měli v roce 1944 tedy na co navazovat. Samozřejmě, tu rusofilskou představu podporovali čeští konzervativci, Karel Kramář, ale nejenom, samozřejmě národní socialisté, Václav Klofáč, publicistika, která velice zavile vystupovala proti ukrajinské myšlence jako celku, a to je samozřejmě tematika už trochu řekněme stranou, protože by byla na dlouhé a dlouhé hodiny, opravdu jaksi česká neláska, podezíravost, nedůvěra k ukrajinství, ukrajinské myšlence, prostě má hluboké kořeny. Psal jsem o tom disertační práci, já netvrdím, že je Bůh jak zdařila, ale musím trvat prostě na tom jejím základním tónu a poselství, že prostě to, co i na mnoze, musím si bohužel pofoukat polívčičku, i dnes vidíme v publicistice, že některý, já neříkám každý, kdo prostě, a tak nechci zjednodušovat, ale jako je to patrný ten tón, ta tendence přežívá i do dnešní doby, co to je prostě, Ukrajinci. A nechci mluvit jenom o tom, že prostě ukoptění někde v příkopech a tak dále, nevábní kriminalita jsou ošklivý a tak dále. To jsou samozřejmě předsudky, které by se nevztahovaly vůbec na Ukrajince, nebo každé etnikum takové, etnikum prostě chová nějaké předsudky vůči lidem, kteří mají nižší sociální status a tak dále. Česko-ukrajinský poměr není výjimkou, ale co chci říci, spíše právě také ty politické souvislosti té nelásky k ukrajinství, že je to vlastně intrika Berlína a Vídně, která bourá a oslabuje našeho jediného hlavního spojence, čili vlastně velké Rusko, carské Rusko. A to má prostě základy už v 19. Karel Havlíček Porovský sváděl ostré polemiky z 1848 s odpůrci ukrajinské myšlenky. Havlíček mluvil tedy tehdy, když jsem mluvil o malorusech Rusíne, víte, jsme o Rusínu, ale bylo to míněno jinak, než říkají dnešní vystoupenci samostatné identity. Prostě říkal, toto nejsou žádní prostě Rusové, žádní, jak si poruštění Poláci, toto je, začíná být samostatný národ. Čili, co si říci, postoj ukrajinský byl vždy v tomto českém prostředí velice rozpolcený, byť za první republiky samozřejmě běželi ty různé polemiky a podobně, ale faktem je, že prostě ten dějinný vývoj, tak jak to šlo dál, že se po různém lavírování a váhání Prahy a těchto úředních míst, prostě začal prosazovat a že mu nebylo z Prahy přikáženo. Že mu nebylo přikáženo, říkám to tady takhle rozmáhle proto, že druhá republika je také obdobím plným výčitek adresovaných dodatečně ex post. Vy jste nám tohle to neudělali a tohle jste nám udělali a podobně. Na té Podkarpandě samozřejmě jako ukrajinská nacionalistická publicistika velice kaceřovala, vinila Prahu a česká města už koncem 30. let, že to Praha vždycky bránila tomu přirozenému ukrajinskému sebevyjádření zdejších lidí. A že prostě proti nám jako sítila umělé rusofily. Rusofilové oproti tomu zase na mnoze, nebo říkají Maďaroni, samozřejmě tam plno těch lidí také tího potom nějakému maďarskému řešení, to prostě bylo jaksi navzájem provázané, navrch formulovali jsme Rusové, uvnitř jaksi pozadí byla ta myšlenka, ano, ale chceme být jaksi začleněni zpátky do toho Maďarska, nejsme rozhodně žádní prostě stoupenci Prahy. No tak ti zase samozřejmě vyčítali Praze, že živí uměle ty Ukrajince proti ním a pak tady byl samozřejmě ten sklon, tendence rusínská, tady se to velmi liší, někteří autoři říkají, že koncem 30. let všechny tyto proudy byly zhruba rovnocené, někteří říkají, že ten rusínský proud, tedy jaksi autochtonní, jakoby ten domácí vlastní tomu prostředí, že byl poměrně slab, já si myslím také. Prostě nenašel v té agresivní době, nenašel potřebnou platformu pro nějaké sebevyjádření, a sebevyjádření tehdy rovnalo se autonomie. Koncem 30. let, už ve 30. letech víme, že Evropa zesurovila, svět se stal nebezpečným místem
a vystupovali na povrch tedy ty nesplacené dluhy. Autonomisté se dokázali dojemně shodnout, ať už byli tedy toho rusínského, toho ukrajinského nebo toho rusofilského založení. Všichni se dokázali shodnout, čím dál více se jejich pozice, jak se zbližovali, je tady zima podle mě, tak na tom, na důrazu, že je třeba prostě přinutit už Prahu, změnit politiku a dát té oblasti, co jí náleží a co vlastně už bylo slíbeno zakotveno v těch mezinárodních smlouvách. Problém je v tom, že Praha si nedokázala vlastně tímto letitým lavírováním a váháním vybudovat v té oblasti řádného spojence. Jak říkám, ten rusínský směr slabý a tyto dva vlastně soupeřící další, ukrajinský a ruský, no tak prostě oba dva už s rostoucí nevraživostí hleděli na jaksi, celkové směřování a vůbec smysl toho spolužití v tom jednotném státě za takového uspořádání tedy, na jaké byly po celé ty dvě dekády první republiky zvyklí. Prostě šli na to z ostra, když Němci vyjadřovat své požadavky, no tak samozřejmě, proč by nemohli oni. Rok 1937, první návrh zpracován na autonomii, vlastně to bylo českými místy, o čem zkritizováno, byla už vláda tedy Milana Hodži, ta předložila vlastní zákon 172 roku 1937 o autonomii, která opět zase ale byla velmi polovičatá, nemohla nikoho řádně uspokojit a o to více si všímáme takového toho bití na poplach českého tisku a i jaksi v tom provozu korespondenční ministerstva a podobně bití na poplach před tedy hrozbou ze strany těch, kteří nám chtějí tu republiku rozvrátit a jmenovitě tedy tady tohle území vzít. Ministerstvo vnitra tedy se velice zabývalo ukrajinským nebezpečím, říkalo, že my Češi jsme tady přáli tomuto proudu, byla to společnost Osvita, Prosvita, samozřejmě českého Osvita, která byla tedy sponzorována Prahou štědře a vyjadřovala ty ukrajinské myšlenky a zároveň samozřejmě ministerstvo podíváme těch různých pramenů a občas to prosákovali do novin, tak říkalo, my jsme to nechali doběhnout příliš daleko, protože z toho území se stalo jakési korzo, neplech, které k nám směřují z té ukrajinské, uvědomělé, agresivní polské Haliče a které chce začlenit Podkarpatskou Rus také do svých plánů na příští budoucí jednotnou Ukrajinu. V popředí toho všeho stála se organizace ukrajinských nacionalistů, kde bylo ve 30. letech konstatováno, že zatímco tedy na zbytku našeho území už nemá po polském zásahu proti těm strukturám doma, jaksi valné síly a vlivu, tak na Podkarpatské Rusy pořád funguje, byť poněkud zdrženlivě. To i odpovídá samozřejmě tomu, co víme o uvažování této podzemní organizace, která říkala, samozřejmě počítala s tím, že Podkarpatská Rus, který má spadat jedinou také součástí příští Ukrajiny, ale nevymezovala se vůči té české tedy administrativě a vládě zase do té míry agresivně v těch 30. letech, neboť přeci jenom šlo o jakési klidné zázemí v porovnání s tím Polskem, netřeba bylo nějak zvlášť provokovat. No a zároveň samozřejmě, pokud je o ty tzv. Maďarony, zase to je pojem, který by vydal asi na obsáhlé stati, ale můžeme rozhodně říci, že zatímco Ukrajinci tedy chtěli a počítali jaksi s novou státně politickou jednotkou, jestli budoucnu Ukrajinou, tak ti Maďaroni byli často lidé, jaksi testinící po té uherské minulosti. Maďarsko se jaksi revizionistické, tedy ve snaze napravit ty neskutečné křivdy, které vůbec nemůžeme si zalhávat, prostě které na něm byly napáchány po první světové válce. Ten stát byl opravdu vlastně zdrhán, zmasakrován, byla to jakási, řekl bych, prostě Mnichov byl, tím, co byl pro Čechy Mnichov, byl pro Maďary Trianon, ale byl mnohonásobně tedy drastičnější. Takže Maďaři jaksi revizionisticky, to slovo má ošklivý zvuk, ale já se tady snažím říkat jaksi trochu neutrálně, tak si domáhali svého a měli tam samozřejmě svoje placené figury, jmenovitě tedy postava Andreje Brodyho, rusínský tedy, nebo ukrajinský Brodí. To byl tedy člověk, který se dostal nakonec do čela docela
pohledný člověk, který se dostal do čela té první nakonec autonomní vlády na Podkarpatské Rusy, ale to trochu předbíhám, bylo prostě zřejmé, že lidé, kteří vyjadřují takové ty proruské a velkoruské celoruské sympatie, že na mnoze hrají dvojí hru, že jako samozřejmě myslí to i vážně, ale především pro ně hraje roli, jak si myšlenka autonomismu, a kde stojí psáno, že autonomie musí být zrovna v Československu, když Češi nás vypekli, když pořád jenom slibují těšínskými jablíčky nás krmí, čili tito lidé na noze byli prostě placeni Budapešti, to je dobře zdokumentované, už dávno bylo, a například třeba Štefan Fencik, ten zase byl placený Poláky, oba ty státy Polsko i Maďarsko se dívali prostě velice nepříznivě na Prahu, na Československo. Jejich vlastně geopolitické, politické zájmy byly protichůdné tedy těm českým. Evropa 30. let, střední Evropa prostě skýtala neutěšený obraz, kde bylo velmi těžko hledat nějakého přítele. Není ovšem pochyb o tom, byť samozřejmě česká historiografie je trochu ve zkratce, podle mého, některé ty osoby posuzuje, tak samozřejmě tento člověk, Andrej Brody, prostě byl, jeho politické představy se dramaticky rozcházely s českým úsilím o zachování integrity státu, ale z druhé strany není sporu o tom, že to byl podkarpatský prostě vlastenec, člověk, který se opravdu snažil si pomoci toho, co tomu územu celku náleželo. No a já se jim zeptám na časomíru, protože se nesmí stát to, co se stává v Lutuně. Prosím. Tři čtvrtě na osm. Dobře. Jde to ještě vydržet? Jo, je to úžasné. Super, děkuji. Potřeboval jsem tuto vzpru. A teď už sakra. Prostě, a je to mea culpa, do období prostě dramatické té druhé republiky. Tenhle obsáhlej úvod, který původně neměl být tak obsáhlej, ale už po prvních pěti minutách jsem tušil, že bude obsáhlej, tak přece jenom mám pocit, že ho dlužím každému, pro koho tyhle věci říkám nebo píšu, protože já nevím, přece mi bylo to poněkud zvláštní začínat tu věc, jak se znenáhla v roce 38, aniž bychom osvětlili vlastně ten vývoj, který k tomu jak se táhnul a mířil. Čili rok 38, no tak ty základní okolnosti víme, mnichovské trauma. Celý ten rok už byl takový napjatý a těhotný očekáváním. Ty dva proudy, ukrajinský a tedy ruský a maďaronský v skrytu, se tedy sešli na tom, byli schopni kooperovat, že třeba na Prahu vykonat společný soustředěný nátlak, aby už prostě s tou autonomií ustoupil a podobně. Čili my nějak, vlastně takový jako od jara 1938, tendence byly už předtím, ale samozřejmě tady už to bylo úplně vyjádřeno, tak prostě na vládu Milana Hodži byl vykonáván tento nátlak, dokázali se nakonec tom hlavním tedy sjednotit, byť samozřejmě ty jejich jaksi už daleko jdoucí představy, tak se rozcházely do obou těchto směrů. No ale máme tady, tak září 38, tam je prostě pozorně, jak do poslední chvíle, do posledního dechu, česká místa prostě podceňovala tu situaci, pro ně to opravdu pro nás byli, já se mohu zbavit dojmu, jako jacísi indiáni, který prostě teďka jako v nejméně vhodnou chvíli jako otravují s něčím, když máme plnou hlavu jaksi těch Němců a podobně. Opět dá se pochopit, ale archivu kanceláře prezidenta republiky je dokument, početná delegace navštívila tedy Beneše, to máme 7. září a ještě dokument tedy z 12. září, jak to jasně vysvítá, že prostě si nic neudálo, Beneše vrátil, jasně, pánové, rozumím, ale nemám na vás čas, vůbec nepřijal samozřejmě, čili jako rostlo obrovské rozčarování a není divu, že tito lidé, zejména ze strany tedy Rusofilů, docházelo už ke koordinaci postupu s lidmi jako Lord Runciman, že prostě zní českému uchu pořád jaksi velice nepříjemně, prostě domáhali se slyšení u lidí, kteří v osudovém roce 1938
stáli na straně těch, kdo nepřáli Československu, tedy v dosavadních hranicích, jak prostě víme. Pořád se stupňovaly Hitlerovy požadavky a tak dále. Víme tedy, že to skončilo tou mnichovskou krizí, mnichovským obrovským traumatem. A nyní se právě začíná psát ta otřesná kapitola, tedy otřesná, vlastně dramatická, jak pro Čechy, tak pro Rusíny, zatímco Češi, Rusíny, Ukrajince, zatímco Češi neměli nejmenší iluze o tom, co jaksi bude, byla tady snaha nějak tak si jako s tím Německem se nějak popasujeme, snaha o garanci aspoň těch hranic, co tedy zbyly, když Československo přišlo o 30% své rozlohy, tak jaksi na nejvýchodnějším cípu té republiky začala ožívat ta euforie, konečně tedy dochází na naše požadavky, bez ohledu na to, zda jsme tedy jaksi proruští, pro maďarští nebo pro ukrajinští, konečně tedy Češi jsou přinuceni nám vyhovět s tou autonomií. A nakonec je to vlastně, ani nevím, která kapitola je jaksi tragičtější, protože samozřejmě víme, jak to všechno dopadlo a že i to tedy krátké probuzení, do jehož čela se na východě postavili, potom hlavní tady, jak prostě ta scéna nakonec začala patřit Ukrajincům, takže to skončilo prostě neuvěřitelným nejen rozčarováním, ale vlastně tragédií, s radou, tentokrát, jak si oni to vnímali ze strany Německa, že tady je celou ponoukalo, to okamžitě, jak si velmi záhy rozeberu, v březnu 1939, čili řekli, že to hlavní trauma v nejvýchodnější části republiky bylo pouze tedy odloženo, čekalo na jakýsi odklad. My jsme u takové té tvrdé geopolitiky, protože v tom regionu samozřejmě bylo i Polsko, bylo i Maďarsko a Mnichov nikoho nenechal na pochybách v Evropě, že jako ten vývoj jako někam směřuje, staré pořádky na to prostě zapomeňme, to už neplatí. Opět nemohu si pomoci prostě určitou takovou aktuální vsuvku, já jenom žasnu, když člověk vlastně 20 let třeba vyrůstá v určitém režimu uspořádání s pocitem, že takhle je to správně, takhle je to definitivní a nakonec jako trochu začíná být situace nahnutá a velmi sugestivně už mnozí třeba i říkají, kde stojí psáno, že takhle to bylo správně, mělo by to být trochu jinak. Nemohu se jako pomoci, dnes už se mnohem méně divím, jakkoliv to odsuzuji samozřejmě, jak si všemožným zbabilcům a škarohlídům v té době je opravdu jako ještě ten s tím první světové války byl velmi dlouhý, všechno bylo živé, hospodářská krize, Evropa byla prostě surovější, lidi se neměli tak dobře, byli fyzicky zdatnější mnohem, byli menšího vzrůstu, antropolog by si taky přišel na své, ale především ta psychologie to bylo prostě velice jiné. A i dnes třeba vidíme občas takový závan, zatím to všechno drží, ale občas závan pochybností a to prčic, nedožijeme se ještě ničeho, co bude dramaticky jiné, než na co jsme zvyklí. A mnohem horší. No a právě tak podobně najednou se jakoby ten československý útvar, sen, myšlenka začal drolit a dokonce i samotní Češi, prostě jaksi průběh druhé republiky nasvědčuje tomu, že ten stát jakoby velice malodušně a na mnoze také ostudně, byť mnohé lze pochopit, ale prostě mnohé pochopit nelze, nebo lze, ale nelze omluvit, rezignoval na principy, které byly od roku 1918 tak hlasně vyzdvihovány a byly pokládány jako za trvalé a jediné správné. No a do toho samozřejmě, jako se probouzely dávno, jako byly probuzené, ale prostě konkurující sousední mocnosti, česko-polské vztahy byly velmi neutěšené a v roce 1938 Poláci intenzivně lobovali u Adolfa Hitlera za projekt společné hranice s Maďarskem. Nebylo ještě řečeno, že velvyslanec polský Lipsky se bavil s Göringem, formuloval mu tedy v srpnu 1938, že Varšava si přeje dosáhnout společné hranice, tedy když nastanou ty velké změny v střední Evropě, společné hranice s přátelným Maďarskem, tak ještě dokonce Lipsky ani neřekl, jestli to chce být dosáhnout toho Maďarska na úkor Slovenska. Polsko zabere Slovensko, nebo Maďarsko zabere Slovensko, a prostě se tady takhle střetlo, a nebo podkarpatské Rusy. Pak už to začalo být na podzim, jako čím dál zjevnější, Göring jako všechno přislíbil, jasně souhlasíme, a nyní nastává epizoda, která by bylo jako asi škoda a velmi jaksi namáhavé a je nudné líčit do všech detailů. Epizoda jakýchsi tanečků, flirtování,
klamavých příslibů, hlavně ze strany Berlína Adolfa Hitlera, vlastně naprosto geniálních psychologického hlediska, jak najednou všechny jako znejistit a zavázat se, získat si spojence. Abychom se nemýlili, víme, že Polsko bylo tady strašlivou obětí druhé světové války, ale diplomacie byl to suchý pragmatismus a nejméně do března 1939 byla pořád živá ve Varšavě naděje a i v Berlíně, že tyto dva státy se dokážou spojit, jestli Adolf Hitler zajistí ve střední Evropě nebo na východ od říšských hranic spřízněný stát, aby se mohl vypořádat se Západem, protože Hitler nemohl jít na Západ, aniž by si zajistil východ. My víme, že to nakonec dopadlo tak. Nejdřív to vypadalo, chovali se tedy naděje, že Německo se zblíží s Polskem a za příslib, že samozřejmě antibolševická říše pustí potom na východ a Polsko se domůže vlastně oblastí Ukrajiny, které v polské historické paměti vlastně hrají velkou roli jako slavné kresy, že prostě Polsko dosáhne území, kterých se nedomohlo v tom svém zápase, tedy počátkem 20. let, víme samozřejmě ten polské sovětské válce 1920, zázrak na Vysle, jak se říkalo jízlivě, že to Pilsudský jen tak ustál. Nakonec Polsko samozřejmě mnoha ukrajinského území obsáhlo, asi 6 milionů obyvatel, ale chtělo dál, protože tady šlo ten historický jaksi národ, nahlásil se to dědictví té Řeči pospolité a tak dále. No a tohle se všechno Hitler Polákům sliboval, ale chtěl za to Gdaňsk, chtěl za to koridor do východního Pruska. To všechno zase tomu hrdopišnému Bekovi, Josefu Bekovi, šéfovi tedy polské diplomacie, se nezdálo. Poláci tedy lavírovali, také chtěli uhrát své, ale především opravdu velice vábila ta myšlenka té společné hranice. A Hitler najednou využil té karty podkarpatské Rusy jako takového vnadidla, jako takové té mrkvičky, kterou tomu oslu mává před nosem a vlastně zahájil hru nesmírně cynickou, nesmírně tedy geniální, kdy každého v tom regionu znejistoval, držel v šachu Maďary, kteří samozřejmě po Mníchově nebyli uspokojeni, ale článek Mníchovské dohody obsahoval ještě, že se bude pokračovat, že se napřed tedy buď to dohodne Československo s každou tou stranou, s Polskem, s Maďarskem, že se dohodne zvlášť na nějakém vypořádání s Maďarskem, pardon, nebo že bude arbitráž. Nakonec víme, že došlo na vídeňskou arbitráž, takže na první vídeňská arbitráž, počátek listopadu 38, kdy, a tady už vidíme tu mapu, kdy je to jen ty podkarpatské Rus, ale tak, co to území bylo vlastně touto arbitráží takhle přičleněno k tomu Maďarsku. Čili Maďarsko vlastně v tom Mníchově také slavilo trumf, nebo respektive Mníchov mu přislíbil, že o tom se to ještě bude dojednávat. No a tam, jak víme, jako je různé detaily, Josef Beck potom v pamětech se vysmívá Maďarům, údajně i Hitler si představoval, že v té krizi, pokud jako tedy Beneš nepovolí a nebude žádný Mníchov, ale bude tedy válka, že Maďaři zasáhnou také na východě a že si to své uzmou a vemou. Beck se směje Maďarům tedy, že byli velmi bázliví, že dokonce navrhovali Horthy, navrhoval Varšavě, jestli by Varšava nechtěla zaútočit na Polsko a Podkarpandu a předat to Maďarům, v zájmu jaksi sousedských vztahů. Nezdají se mi tedy paměti ve všem úplně spravedlivé, vyjadřuje se tam o Československu, tedy už osekaném, okleštěném, jako o státečku, což je samozřejmě přezíravý výraz. Říkám to tady proto, že i česká historiografie, i ta rusínská, tak jak se programuje ideologicky rusínská, se vyjadřuje nakonec o té autonomní karpatské Ukrajině jako o státečku. Tady je akorát vidět, jak je strašně, jak je strašně důležité být velmi opatrný na takové to pohrdání bližními. Ve chvíli, kdy jako hoří střecha i nám nad hlavami. No, že všichni se často volili takovými těmi úsměšky, to je státeček, to je operetka a tak dále, ale jak říkám, ta doba měla velmi jaksi proměnlivou, změněnou psychologii, kdy najednou mnozí takoví ti otloukánci do samotné Evropy prostě nabírali druhý dech a zase se dostáváme trochu tím koridorem jaksi zrádným tomu tématu těch slavných jaksi banderovců nebo ukrajinských nacionalistů. Prostě tehdy v Evropě začala převládat idea, pocit spíš než idea, ne idea,
že vlastně demokracie je jakési slepé střevo, slepé rameno dějného vývoje, že přece jako nic nezmůže, podívejte se na Benešův stát demokratie, jak dopadly prostě teďka tady sbírají nějaký drobky pod stolem, naopak podívejte se na vůdce, na Führera, kam vlastně vytáhl říši, zmácenou tedy ve Versailles, podívejte se na Dučeho, Mussoliniho, neuspokojila první světová, kam vytáhl jako Itálii, a tak dále. Na to samozřejmě Stalin, že se dostal Lidové fronty jako na to evropské prostě dějiště, jako diplomatická, tedy prostě taky jako faktora veličina, o kterou se lidsku ukázal. Čili to všechno by nabíralo na síle a ta představa politická byla tedy velice autoritářská. Já řeknu, na každý pátek jsem říkal, že vlastně Hitler dle mého se neustále rozmýšlel. Když názory na to se samozřejmě rozcházejí, jak už jsem říkal, potřeboval si to vyřídit na východě. Buď to tak, že uspokojí Poláky, získá si za spojence, a to sice samozřejmě na úkor možná Slovenska, ale to nechme být, určitě těhle z těch jaksi lůzrů na východě, kteří prostě, že hlava nikoho pro ně volet nebude, a prostě dáme to Polákům, anebo to dáme Maďarům, každopádně, ať se ty dva státy takhle propojejí, když Poláci přisídlí tak Gdaňsk a podobně, tak si můžeme plácnout, mám na východě spojence, společně, nejdřív se vyrovnám určitě s Francií, na západě pak se asi vydám na Stalina a Poláci půjdu za spojence. To byla reálná myšlenka. A nebylo samozřejmě, ale to bylo až, zase jsme v trochu jiné kapitole, ale až tak jako tím březnem 39 se začalo reálně rýsovat prvopočátky mnozí, jak se vystupují dříve, říká prostě v lednu, určitě a podobně, příklon k Sovětskému svazu, zárodek nakonec toho paktu Hitler-Stalin. Na každý pád s někým se na východě Hitler dohodnout musel. Ale oba dva ty scénáře, ať už by se dohodl s Poláky a nebo s Moskvou, tak samozřejmě byly na úkor jakékoliv ukrajinské myšlenky v politickém smyslu. To znamená, že ti, kteří předpokládali na straně Ukrajinců, že politických Ukrajinců, samozřejmě těch programových, že vlastně Hitler to s námi myslí dobře a že teďka to naši autonomii, že se stane jako zárodkem Karpatská Rus, nakonec příští velké Ukrajiny a ta společně s Německou říší povalí bolševický režim, dojde ke sjednocení ukrajinských území, no tak se velice samozřejmě blamovali. Ale abych jaksi tolik nepředbíhal, řeknu jenom ve stručnosti jedno. Autonomie, tedy Slovenská, Žilině, byl 6. října 1938 prostě sjezd. Nakonec Slovensko získalo autonomii přibližně ve stejné době. Já mám pocit, že tam nějaký několikadenní rozestup, nejsem přesně jist, ale 11. tedy října 1938 byla jmenována první autonomní vláda podkarpatské Rusy. A tím se vlastně československý celek stal federací. Prostě Česko, pomlčka Slovensko, pomlčka, tedy Podkarpatská Rus, to je vlastně jakési oživení něčeho, co i v těch zárodcích, prostě v roce 1919, bylo také mnohými hýčkáno a mnozí doufali, že by to takhle mohlo vypadat, že by Československo bylo federací Česko-Slovensko-Rusínsko. Víme, že nakonec, že ten stát byl tedy unitární, nyní už nebyl, podzim 38. No a první autonomní vláda ovšem, byla tedy, jak si dominantní vliv měli ti rusofilové. Takové to pořád jako Rusové, Ukrajinci, to v tomhle smyslu už, v tomhle kontextu už nemělo se takovou jako váhu, protože přece tady stále byly praktické geopolitické problémy a jasně vyhřelo a vyhřezlo, jak si to pravé a skutečné směřování a politické angažmá, řeším Andreje Brodyho, který na pokyn Budapešti a ve snaze dosáhnout konečného cíle, tedy opět začlenění tedy do Maďarské Rusy do Maďarska, což samozřejmě jakoby via facti nahrávalo i tomu polskému záměru tenhle ten státeček prostě zrušit, ten státeček, kde se Ukrajinci volně prostě procházejí a řádí a nám to vyvolává v Haliči neklid a skutečně prostě východní, tedy polská Halič, prostě velice jako v horečkách očekávala, dívala se právě na ty změny na jihu, kde se tedy ukrajinský proud domáhal jaksi vrchu a nějakého politického sebevyjádření. No a zkrátka Andrej Brody to trochu přepískl, Maďaři, já dnes už víme, prostě to bylo například samozřejmě Budapeště a účelové, on říkal tak a teď sice máme autonomii, ale zařídíme vlastně plebiscit, jestli vůbec to obyvatelstvo chce zůstat v tom československém celku. To už začalo být trochu podezřelé Praze
a různě jako subjektivní výpovědi se liší. Ladislav Karel Fajera, ten napsal ty zajímavé paměti, ale zase jako vidíme tam takové jako velký odstup, distanci k těmto věcem, tomuto hemžení. Fajerámen například, když se jednalo o té první autonomní vládě, tak prostě tak říkal, že nikdy neviděl žádný nic tak nedůstojného, jako když se tam ti Ukrajinci a ti Rusové hádali o ta místečka v té první autonomní vládě, že jim šlo jenom o ty prachy a o ty platy. Já si myslím, že to je pohled velmi zjednodušený, jim šlo především právě o ten vliv, protože opravdu jako Ukrajincům velmi záleželo na tom, aby oni byli přeci v čele té autonomie a tím jejich cílem, jak už jsem říkal. Prostě naději, že toto je první skřička toho ukrajinského politického sebevyjádření. Oproti tomu Brodyho směřování už jsem říkal také své. Čili nemyslím si, že by šlo jenom o nějaké handrkování o peníze, i když je pravda tedy, že Fajerámen dodává trochu zlověsně. Uspokojili jsme je až poté, co jsme byli i ministerským náměstkům stejné platy, jako mají ministři. Takže jako dobře, tak i onak, ale já bych to nepřeceňoval. Samozřejmě podobně co paměti Huberta Masaryka, jak si vedoucího kanceláře ministerstva zahraničí, člověka, který přebíral také s Vojtěchem Mastným Mnichovskou dohodu, oné neslavné noci na 30. září 1938. Ten také napsal v pamětech působili na ně od začátku všichni jako operetní státníci, státníčci a tak dále. Dobře, jak to všechno dopadlo? No, to už máme vlastně jako v učebnicích, je to dosti jaký profláklý fakt. Ukrajinci už, a to se nemáme samozřejmě, OUN, jaksi v pozadí, ale jako i tyto oficiální, tedy Prahou akceptovaní Ukrajinci a autonomisté, jako byli napojeni na zpravodajství Třetí říše, komunikovali s krytými kanály s Berlínem a podobně. No a to se nemylme, bylo intrikováno proti Brodymu, právě jako aby Berlín zatlačil, aby Brody byl tedy sundán. To se stalo Brody, a kdy Brody byl 26. října, čili 14 dní fungovala ta první autonomní vláda, skončil v base na Pankráci. Je ovšem pozoruhodné, že mu nic nedokázali, on tam držel hladovku ještě, pak měl různé nabídky, zase bychom se, čas nás tlačí, ale prostě nakonec byl v únoru 39 tedy propušen a opravdu jako nedokázali velezradu v tom smyslu, že jestliže jako důkazivo sloužilo, soud neproběh samozřejmě, vyšetřovalo se, jestli jako důkazivo sloužilo, že mu ve Vídni, tedy kriminální policie, Kripo prohledala byt, asi ve spolupráci s gestapem, a našel tam jako v úru nějaký pengle, v poustu prostě maďarských peněz a příslip baronského titulu, když dovede pod Karpandu, tedy do náruče Maďarska, tak to zase vypadá příliš vyumělkovaně. A samozřejmě se velmi setkáváme, a ten názor opět tady je velmi propustná hranice mezi Rusy, takovým tím, řekněme, politicky dnešním rusínským expresí zvedný s pohledem na tu věc, který nenávidí tu ukrajinskou samozřejmě jakoby trajektorii, a tím českým. Protože jako hodně koluje a rozmáhá se taková ta myšlenka, že tedy to byla vlastně proti Brodymu, jakkoliv nemáme rádi, intrika právě ukrajinské spolupráce s Berlínem a že si Berlín tam schválně takhle ty Ukrajince zjednal a nasadil. Opět se mi to nezdá, jednak tomu protiřečí určitá fakta a druhá, Berlín byl už v stavu si leco diktovat a nevím, proč by měl tolerovat dva týdny vládu nějakou, jaksi, která mu nebyla libá a proč by tam tedy rovnou, kdybych chtěl, že ty Ukrajince tvrdě nedosadil. K tomu je také třeba dodat, že Berlín sám tedy tyto myšlenky tak nějak jakoby postupně vyvíjel a formuloval, že v myšlenkách účastníků, jako je třeba Andor Henke, tam jakoby nevidíme v vzpomínkách a psal už je dávno po válce, jo, tak jako nějakou stopu, že by přímo bylo tlačeno na to, aby zrovna Augustin, správně Vološin, byl dosazen na místo Brodyho, ale faktem prostě je, že jako i v postavě Augustina Vološina, a to jsme tedy vlastně zase zpátky Ladislava Karla Fajerábena, který také říkal, Vološina mi působil jako dobrý vlastenec, slušný člověk, takže i Praha mohla chovat iluze, že tato figura prostě bude konečně někým loajálním, když tedy rusofilové, jakožto Maďaroni profláklí, se takto spronevěřili tomu. No a nyní tedy řecko-katolický duchovní
pedagog, člověk je velmi mírné povahy, ovšem dosti liknavý, jak jsem říkal, prodělal dosti jako zajímavou trajektorii počátku 20. století, ještě přesvědčený Rusín, napsal tedy jaksi maloruskou mluvnici, maďarštině, Kišerov, Nielstan a tak dále. Několik proměnami to prošlo, za první republiky psal dál, ale už to mnohem více tího směřovalo k ukrajinskému vyjádření a například v roce 1929 už řekl přímo poslancem za tedy křesťanskou demokratickou stranu, tak řekl prostě hovořit o ukrajinizaci Podkarpatské Rusie, totéž jako hovořit o moravizaci Moravanů. Podkarpatská Rus prostě vždycky byla ukrajinská, tak jaké pak jako ukrajinizace. Čiže ten člověk prodělal jako velmi prudký vývoj, přesto byli Ukrajinci a Ukrajinci. Vološin evidentně prostě očekával, že takhle to i zůstane, že došlo konečně k nějakému narovnání. Nebyl z těch lidí, který by si přál rozpad Československa, ale je faktem, že v těch jeho garniturách těch vlád bylo pak několik, ale prostě až do konce už můžeme hovořit tedy v dějinách Podkarpatské Rusi o Vološinově éře, počínaje tedy tím 26. říjnem 1938, tak prostě víme, že od teďka se píše kapitola nesmírně jako temná, ale zároveň plná jako úplně takového směšného, malicherného středoevropského intrikování a nemířím tím jenom na rusofily, Ukrajince, Rusíny, samozřejmě na Čechy. Jo? Prostě takový zvláštní škatulata, hejbejte se, které jsou velmi jako obtížně politicky jasně zařaditelná, tato škatulata. Jeden pak v paměti něco se stane, vidíme nějaké archivní doklady a v pamětech ten člověk, byť demokrat, tvrdí něco zase jiného, třeba ani nelže, ale jako čert, aby se to vyznal. Jisté prostě je, že není ani tak úplně spolehlivě, jak si lidi myslí, vysvětleno, že by zrovna Němci tedy dosadili tuhlenskou garnituru. No ale dobře, byla tady a bylo zde i plno jejich nejasností. Tak především, navenek a fasáda, to je Vološin, ten tomu dává tvář. Další ministr, Julian Révaj, postava také mnohými proklínaná, člověk, který byl sociální demokracie, také zajímavé, že vlastně jakoby tedy tu autonomistickou éru na Podkarpatě zastupovali tedy lidé vlastně z prvorepublikových demokratických struktur. Révaj ten už opravdu jako ty vztahy s Berlínem federoval, prosazoval velice intenzivně, ale především zatím jsou její souběžné paralelní dějiny toho území a tam už je to hrozně zajímavé a velmi málo, myslím si, ještě daleka jakoby ta pramená báze není tak úplně dořečená, probraná. To už jsou, prosím pěkně, podzemní ukrajinské snahy, právě reprezentované organizací ukrajinských nacionalistů, OUN, která se tady ještě neštěpila na ty známé Panderovce, Melnikovce a podobně, ale prostě snaha, jak se konspirační antidemokratická organizace, která patosumanického elánu, a ta se mu jakoby našroubovala do těchto struktur, které navenek tedy za druhé republiky zastávaly takovej ten prostě jakoby státotvorný článek toho zmrzačeného československého soustátí. A zároveň jako za tím Vološinem a v pozadí, už to se pokusím nějak také zeslušit, tak 20 minut si myslím, že to bude už dobrý. A zároveň tady vlastně funguje struktura, která má plány úplně jiná, která funguje natruc Vološinovi, a to je právě, říkám, OUN, která potom spodila nebo stála v pozadí té Karpatské Syči, kterou ovládli tedy hlavní štáb, to je to vlastně obrané organizace, která vyjadřovala jako hlasná velkoukrajinská hesla a která byla jakoby jako legální, podobně jako třeba Hlinkovy gardy na Slovensku. A zároveň tak trochu nelegální v tom smyslu, že se pořád nevěděl, byl to jakýsi souběh na povrchu, na té fasádě, prostě poklidná tvář, prostě Augustina Vološina, tam vzadu horečné dění. Teď o co šlo? Říkali jsme samozřejmě ten maďarský faktor, vídeňská arbitráž, ztráta obrovské plochy populace, jak tedy Slováci utrpěli, tak i Podkarpatská Rus. Podkarpatská Rus, to byla úplná výjimka, kdy vlastně jakýsi celé územně správní přišlo hlavní město, Užhorod, Mukačevo také ztraceno, Berehové také ztraceno, čili v listopadu 1938 se vláda posouvá, zase tady to vidíme trochu, vláda Berehové, že Mukačevo, Užhorod, tohle jsou všechno vlastně od listopadu 1938. Případ Maďarsku, to byl takový vlastně, jakoby, řekl bych,
první z těch Mnichovů, které toto území zažilo, je ten druhý Mnichov, je označen 44, ale to už někam jak se zabíháme. No a o co tady šlo? Samozřejmě psychologie se tady opět radikalizovala. Zase jsme na takové té jakoby kluzké ploše. Mnozí vidí v té ukrajinské garnituře jako od začátku článek prostě spiklenecký, který jako škodil nejenom Praze, ale škodil samozřejmě i Maďarsku jistě, Polsku jistě, rusínskému ideálu. Samozřejmě uvědomí si tu věc, že toto bylo obrovská rána, ale zároveň to zajímavě ovlivnilo psychologii toho prostoru, protože to byla přece jenom oblast velmi úrodná. Peníze, všechno, že spoje komunikace byly tímto přerušeny. Čili šílená ekonomická rána, důsledek nezaměstnanost, inflace, spousta uprchlíků, samozřejmě ti, kteří neoptují, tedy pro Maďarsko, tak jsou zpátky, někteří zase se stavují právě sem na toto území. Nedůstojná naprosto, když se podíváme do nějakých pramenů, zacházení s Židy, kteří se samozřejmě na mnoze se hlásili k maďarské národnosti, najednou byli z toho československého okeštěného státu vlastně vyhánění pryč, jo, běžte si teda do Maďarska a tak dále. Ale především na tomto území to hrozně napomohlo té ukrajinizaci. To je takový vlastně paradox, že přišli o území, které bylo populačně maďarské, 17%, té mezinárodní Podkarpandy, tak to byla maďarská populace. Teďka najednou to území bylo vlastně jako mnohem méně maďarizováno, mnohem lépe ukrajinizováno, ukrajinizovatelné. A do toho všeho ta psychologie vlastně přála té militarizaci. Říkal jsem Karpatská sič. To mělo už takového předchůdce počátkem září 38, prostě ukrajinská národní obrana, nacionální oborona, ještě se nemenovala Karpatská sič, ta vznikla na sjezdu v Užhorodě v září 38 a už měla to ta první zadání prostě bránit toto území, tento rodící se sen toho ukrajinského sebevyjádření před maďarskými nároky, ochraňovat politické představitele a tak dále. Nyní jakoby dostala jí existence za pravdu, prostě vidíme, že Maďaři nás zle poškodili a ještě jeden fenomén, a pozor, a ten zajímavý, takzvaní teroristé, nikdy předtím se v českém slovníku mediálním neobjevovalo slovo teroristé tak často jako právě teď. Opět, taková učebnicově jasná věc. Maďarsko a Polsko, obě dvě tyto velmoci, už jsme říkali, chtěli prostě Podkarpandy společnou hranici. Dosáhneme toho také tím, že ukážeme, že to území, že to řešení v Mnichově je, že je velmi provizorní, i ta vídeňská arbitráž provizorní, že žádnou autonomii prostě to musí zmizet, asi by to celý měli dostat Maďaři. A my to musíme na pomoci vytvořit v Evropě, hlavně před zraky Berlína, dojem, že to území je nestabilní, že není radno se s ním nic začínat. Posílali tam komanda jaksi diverzantů, jo? Nebo narušení. Záškodníků, slavný pojem Rojgarda, maďarský garda otrhanců, Sava Čapatok, partizánské v podstatě diverzní jednotky a Poláci zase posílali takhle ze zhora totéž, akceum, známá tedy polské historiografie, posílili tato komanda, aby tady bourali spoje a podobně. Jenom mě trochu dojímá, zase si nemohu nerýpnout. Něco mi to strašně připomíná, nějaký sousední stát je prostě nespokojený, má nějaké své plány a pošle tam samozřejmě jako takové ty a to. Něco mi to hrozně připomíná, dnes a denně na to koukáme, ale v českém slovníku ne a ne se vyskytnout slovo terorista. Pořád jenom slyšíme jako rebelové, separatisté a podobně. Dobře, ale já bych rád na obhajobu těchto tedy jako Maďarů a Poláků, protože na rozdíl od toho, co vidíme dneska na Donbase, oni prostě nevraždili, neunášeli programově lidi, nedělali raket a tak dále. Byli to prostě spíše diverzanti, že jim Praha říkala teroristé, je plně pochopitelné. Já se tomu samozřejmě nedivím, mě spíše vadí, co říká Praha dneska, než to říkala Praha tehdy. No ale zkrátka samozřejmě i Ukrajinci říkali teroristé, najednou vlastně ten ukrajinský živel, tolik jako do té podezíraný podobně, tak v té Praze nacházelo určité přijetí, že vlastně my jsme na stejné lodi, protože jak Praha, tak i tady, je to autonomové Vološinovi, tak chtějí vlastně uchránit to území před těmito spády. A opravdu, jako tato komanda si počínala, no úspěch byl vlastně nevalený, zahynulo do března 39 na 17, tedy příslušníků českých, slovenských a tedy rusíno-ukrajinských
ozbrojených sil. Tito tedy zástupníci byli často zajímáni, pak byly různé amnestie, byli propouštěni, byli vysíkáni v Tel Avivě, nahráli výpovědi na gramofonové desky, pouštěli je v československém rozhlase. Jo, aby bylo jakoby vidět, aby prostě kápli mořskou a řekli vlastně, že to není žádný projev spontánního lidového odporu, ale že to je jakoby akce řízená maďarským ministerstvem vnitra. A prostě toto všechno jakoby ospravedlňovalo za tu militarizaci toho ukrajinského celku. Čili ta karpatská síč, ačkoliv je v českých očích jakoby povídce demonizovaná jako něco, co je předzvěst o tom, co je těch banderovských hrdlořezů, militantů a vůbec, pozor na to, to je dobře zdokumentováno, ale dle mého malo reflektováno, spolupráce s Čechy, s českým četnictvem, byla dosti častá právě proti těmto nájezdníkům. A byla taková jaksi dosti, no bylo to proměnlivé, ale prostě jaksi, jak já říkám, nepřítel byl společný. Z některých pan vzpomínek vysvítá, jelikož se mladí načí Ukrajinci vydali přes karpatský hřeben takhle právě budovat ty nové ukrajinské pořádky na podkarpatskou Rus, no tak prostě na mnoze byly třeba českými jaksi četníky zajatí nebo stráží obrany státu, takzvaný sosáky. A říkali, co tady děláte tohle? Oni řekli, my jsme Ukrajinci a my tady budeme vám pomáhat proti Polákům. Nebyl problém, nakonec nechali je prostě Češi působit proti těm nájezdním polským ze severu. Takže vlastně tady docházelo k takovému jakoby situačnímu, okolnostmi podmíněnému zblížení. Zároveň nelze ovšem pominout doklady, že karpatská síč také jakoby se spírá takovému tomu se ukrajinskému patosu, který nám vypráví, že jako od začátku prostě to byli švarní mládenci, velice populární u místní populace a podobně. Policejní tedy hlášení do Prahy vypovídají o tom, že se sebou přinášeli z Haliče takový dost nesnesitelný zvyk, který potom zase praktikovali třeba na těch postsovětských Ukrajincích, když bylo letní tažení 1941, až se vydali vlastně Wehrmachtem na východ. Jaký si pocit nadřazenosti, teď vám to ukážem, co je blbečku, ty nevíš, kdo seš, ty jsi žádný tady místní, nebo takový, ty jsi prostě Ukrajinec, kvůli se podle toho, a tak dále. Čili bylo to opravdu něco mezi prostě silou rušivou, protistátní a samozřejmě jejich konečným cílem bylo oddělení a vyrvání podkarpatské Rusy a začlenění do budoucí velké Ukrajiny. Ale zároveň, jak říkám, situační, tedy spolupráce proti polským a maďarským nájezdníkům. Čili o to je to zmatenější celé, jak si ta doba. A o to se spírá nějakým jednoznačným soudům a odsudkům, aniž bych chtěl věci relativizovat. Ujala se tedy v tom slovníku těch nových ukrajinských pořádků na Podkarpatě slovo Piemont, ukrajinský Piemont, tedy ta část území, které na sebe pak nabalí ta další území obývaná stejným etnikem a dojde vlastně k zrodu velkého nového státu. Piemont, kdo to jaksi, jak to došlo do slovníku? No, nevím, samozřejmě Michail Klodzinský, figura tedy známá hlavně z kánonu, tedy ukrajinských nacionalistů, člověk, který vlastně se staral za OUN, o ty vojenské záležitosti, působil tedy v ilegalitě, Vološinem a nepodkarpatské Rusy, no tak ve 30. letech se cvičil tak jako mnozí v italských táborech, tedy podporovatelů Mussoliniho, společně s chorvatskými ustašovci, italsky znal, italsky uměl, údajně se vypracoval, my jsme u Italu, doktrínu partizánského boje, kterou potom jaksi vřele přivítala Habeš, bosí Etiopané, když potom bojovali a čelili nájezdu italských armád. Aspoň takhle je to takový ten kanonický výklad. Mně se to příliš nezdá, ale co já vím, jo? Jako za pár let si třeba povíme více. Čili dobře, ale prostě mi to nedá, to se musí dopovídat. Teď tady vystupuje a nemůžeme pominout osobnost generála, jsme jako spíše v té bohemistice, Lva Prchaly, já bych ho nazval otcu generálem ve vyhnanství. Kdybych o něm napsal knihu, ale to asi nenapíšu, tak bych ho nazval generálem ve vyhnanství. To byl člověk permanentně odsouvaný, kontroverzní, tady ho si je čtyři české výklady, Češi vám mají prostě jinak hledí na něm jiným úhlem, zatímco vlastně v té ukrajinistice ta figura se hrozně zajímavě protla s touto epizodkou ukrajinskou, Ukrajinci mu nemohou přijít na jméno. Vy se nevíme proč. Krátký ten životopis po matce údajně Polák. Narodil se tedy tehdy ve Slezské Ostravě, legionář,
studiu v Paříži ve 20 letech na válečné škole, spolužák například Charles de Gaulle. No dobře, od roku 1925 do roku 1931 byl velitel 12. pěší divize v Užhorodě. Aspiroval na místo náčelníka generálního štábu Československé armády. V roce 1930 se stala nechutnost. Vytáhli na něj věci, které se později projevily jako hnusné intriky, řekli tedy, že za prvé, jeho syn je Haken Kreuzler, jeho syn Ladislav měl tehdy 13 let, jo, jeho švagr Bruno Böhm, tedy muž Prchalovy sestry, Daně, ano, ten se hlásil k Němcům, to je pravda, asi tam nějaké sympatie byly, dobře, ale a potom jakože nějaká zpronevěra ještě majetků a podobně, Prchala odstrouhal, na jeho místo přišel generál Ludvík Krejčí. To je první etapa, první z takových jakoby životních ran tohoto člověka, který má potom jaksi v těch osobních materiálech napsáno, že je velmi schopný, ale prchlivý Prchala. Že se prostě pouští jako do divokých akcí a své hlavě, střed hlavě a podobně. Prchala velice rozladěn potom mizí na východ republiky do Užhorodu, kde tedy stanul v čele tedy nejmenšího ze čtyř zemských velitelství a navíc jako na východ se chodilo vždycky za trest, o tom si nedělejme žádné iluze, pardon, já říkám bohužel do Košic. No a prostě takhle, a pak najednou jakoby nadchází prostě zajímavý moment výsluní Prchalova působení, to jsou mnichovské dny, zase jo, leco už víme prostě z pořadu Kosatíkových a Pál Kosatík, že a tak dále. Byl to prý, on ho chtěl Beneše zastřelit, jo, pak litoval tohle, jsem to neudělal, že jo, a podobně. Je faktem ovšem, že na Beneše nadával tehdy kdekdo, dokonce i Hubert Rybka, který říkal, že Beneš po té mnichovské kapitulaci patří na Šibenici, čili nemyslím si, že by se na tohle charakterizovalo nějak jako obzvlášť tady směrodatně Prchalovou osobnost. Jisté je, že byl samozřejmě jedním z těch generálů, který důsledně, důrazně odmítal tu kapitulaci a ještě co je hrozné, ten Mnichov to nebylo ten Mnichov totiž nebyl jediný Mnichov. Protože on byl po té mnichovské kapitulaci poslán na Slovensko právě pro sourazanci schopnost, teď musíme ty Slováky před těmi maďarskými nároky hájit, a ještě Poláci šli ze zhora, Prchala musel vlastně akceptovat jednak tedy to, že nesmí ostřelovat maďarské letectvo, které se tam narušovalo vzdušní prostor tedy republiky, takže to pro něj byl taky vlastně jeden z dalších takových mnoha ústupů vynucených. Potom vlastně mu bylo nařízeno, když byl konflikt v listopadu u Čašci s Poláky, tak také, aby se zdržel konfliktu, on říkal, už toho ustupování bez krve mám dost. A pokud je o Poláky, tak zejména. To znamená vlastně Němci, Maďaři, Poláci, to jsou vlastně tři jakési Prchalovy soukromé mnichovy a do toho ještě politika. Prchala byl polonofil, to je zajímavé, Poláků neustupoval, ale byl polonofil, to svědčí o jakési objektivitě přece jenom jeho. A on v prosinci 1908 tak už jasně formuloval na Slovensku v okruhu nějakých příznivců, protože sympatizoval s Tisem a s Hlinkovou gardou. A viděl, že Praha jaksi vede politiku špatně, že je naopak zapotřebí zabezpečit proti dalším Hitlerovým nárokům, o nichž si nikdo nedělal iluze, stát novým diplomatickým směřováním, a sice s Polskem. A že je důležité dosáhnout federace s Polskem, protože jedině tak může ve střední Evropě vzniknout blok, který bude Hitlerovým nárokům čelit. On to formuloval před Karolem Sidorem, co byl hlavní tedy zrůďáků, tedy polonofilů. Říkal to také v Tatranské Lomnici Emilu Háchovi. A pak došlo k takové zase epizodce, pro kterou zase tolik času nemáme, ale prostě opět, jo, jako určitá záhadička. A já bych řekl, že první jakoby něco takového, co možná dosti neblaze předjímalo to, co potom jako Češi v roce 45 způsob zacházení prostě s Podkarpatskou Rusí, jo? Macišský způsob, protože totiž určitý okruh lidí, Alois Eliáš, tedy ministr železnic, tedy člověk velmi vlivný v obraně, zmiňovaný Hubert Masaryk, Jiří Havelka, šéf Háchovy prezidentské kanceláře, a ještě Josef Kliment,
osnovali právě s některými polskými jednotlivci právě tuto možnost, že tedy se Československo nějak vypořádá s Polskem a uspokojí jeho nárok na společnou hranici s Maďary. A že se tedy jako ta Podkarpatská Rus, ve které už sílí ti Ukrajinci, už víme my v Praze, že to pečou s Berlínem, že vedou dvojí politiku proti nám, že vědí ti Ukrajinci, že my, Praha oslabená, už je nemůžeme uchránit ani po vídeňské arbitráži před těmi maďarskými nároky, které se na nás sápou a nemáme iluzi, že se prostě chce jako v Maďarsku navrátit naše území do lůna, tedy jako svatoštěpánské koruny, Takže vlastně jako si nepohodlných Ukrajinců, kteří prostě dělají binec a už tam sílí ty protičeský tóny, Praha je slabá, Praha je ze hry, že, pro německé tóny, takže pryč s nima, že to amputujeme jako orgán zachvácený s ním a že se dohodneme takhle s Poláky. Jako na můj vkus je to opravdu jako zase něco, co nesvědčí o tom, že by Praha smýšlela vždycky s tímto územím nějak upřímně, že bylo, když na to přišlo na lámání chleba, vždycky jakousi kostkou ve hře. Nakonec i jak si za první republiky ty časté prostě náznaky, že stejně Češi spravují to území jenom dočasně, než ho postoupí někomu, komu se tedy jako sluší a patří, nejspíše tedy Sovětskému svazu, velkému zpřízněnému Sovětskému Rusku, že ano. Jo, to znamená, to všechno je tedy dobře. A teď za tím účelem byl ten Prchala, protože zároveň sympatizoval s těmi Luďáky a ti si také vyskakovali v očích Prahy, tak byl odsunut na tu Podkarpatskou Rus, protože energicky zjedná pořádek, zatočí se tedy usměrní ty ukrajinské nacionalisty a zároveň ho zdálíme tomu slovenskému dění, kde také Praha z nelibosti viděla jako přílišnou emancipaci některých těch kruhů. Potom víme, že to vyústil na Slovensku teda tím Homolovým pučem 10. března 1939, takhle to poslední záchvatu snah, tedy jakoby odvrátit ten vývoj směřující ve prospěch tedy těch Hitlerových konceptů. Prchala byl tedy poslán na Podkarpatskou Rus, byl jmenován ministrem, tedy s pověřením spravovat hospodářství. 16. ledna, víme z dokladu, že 13. ledna strávil Augustin Volšin v Praze 2 hodiny rozmluvy s Háfou, nevíme, co si říkali. Ale jisté je, že po Prchalově jmenování se rozjela šílená hysterie na Podkarpatě. To je prostě výsměch, protože vlastně Praha jim tam nasadila do autonomní vlády takového člověka bez nějakých konzultací, bez nějakého ptání. Ukrajinci to viděli jako obrovskou facku a výzvu. Celým regionem se vlastně tedy prohnali proti české bouře. A Vološin se postavil na tribunu a říkal, takovéto nestydatosti jsem se od Čechů nenadal, přišlo to jako blesk z čistého nebe. Těžko říct, jo, jako Vološin a některé tady důkazy, Volodymyr Birčák v paměti vzpomíná, říká, Vološin o tom musel být informován, že se Prchala jako chystá, že ho tam nasadí, ale dělá samozřejmě, protože se bojí těch ukrajinských radikálů, tak dělá takovýhle jakoby kino, že tedy on je v tom nevině a podobně. To je jedna z takových jako prvních věcí. Dobře, víme, že Lev Prchala tedy jako byl velmi, velmi odmítnut, nakonec se tedy vrátil Praha a přišla na určitý jakoby mírný ústupek. Jisté ovšem je, že od této chvíle je v ukrajinském vědomí Prchala zafixován jako osoba od začátku jako vysazená a protiukrajinská, a to ještě potrhly tedy události dramatického března 1939, které by tedy zasluhovaly samotný rozbor, protože tam opravdu záleží na hodinách. Ale generál Prchala, který tehdy tedy v Ústu řídil obranu proti Maďarům, kteří začali tedy v noci na 14. března nastupovat, tak zároveň potlačil puč Syčoviků, který ukrajinská historiografie vysvětluje jako prostě přirozenou snahu postavit se Maďarům, kteří už evidentně útočili, když Češi se k ničemu neměli. Ve skutečnosti už z dokladu víme, že puč se chystal minimálně od ledna, že ho chystala OUN s vědomím německého abwehru a že to měl být puč nikoli protimaďarský, nebo aby tu zemi nějak tedy uchránil a spevnil a opevnil, ale především proti Vološinovi, který byl v očích ukrajinských radikálů měkký. Čili tady se jako nastávají události, které trochu zpracovány jsou, velmi cenné jsou, má to své samozřejmě kazy určité, ale třeba o ta Hlub, člověk už tedy publicista zesnulý,
samozřejmě byl i režimní potom, ale takhle to hodnotit tak úplně nechci, protože v roce 69 poměrně hezká studie o těch událostech a tam si dokonce Holub jako vlastně jeden z mála potrhuje ten fakt, který potom potvrzují až tedy německé prameny, už publikované, že totiž Vološin zažádal o ochranu nezávislé karpatské Ukrajiny už v časných hodinách 14. března 1939. Proč je to tak důležité? Protože je oficiální verze, tedy ukrajinská je, že tak učinil až poté, co téhož dne 14. března Slováci vyhlásili samostatnost. A že jako aby zabránili váku, předešli takovému, že tedy byli nuceni vyhlásit samostatnost. Vidíme ovšem, že už se to evidentně tušilo v Chustu, že Slovensko se téhož dne tedy odtrhne a že vlastně prvním, kdo chtěl dát explicitně tedy valé té republice, takže byl ten nejzazší východ republiky. Souběžně s tím ovšem, bez Vološinova vědomí, tedy puč syčoviků, snaha syčoviků v Chustu odzbrojit tedy místní četnictvo a armádu, to bylo rozmetáno. Dodnes opět bolístka, Ukrajinci, si ti vyhranění píší, že Češi místo toho, aby šli společně se syčoviky na Maďary, tak stříleli tedy do svých potenciálních spojenců, do syčoviků. Je ovšem třeba říci, že Lev Prchala zdaleka v této věci nebyl tak radikální, dochovaly se dokumenty, které nasvědčují jeho váhavosti, ačkoliv už pár dní předtím věděl, že se syčovice něco takového chystají, pořád jim jaksi dával šanci. Opět se tady nesmírně roztomilé jako tříští osobní a deníková svědectví. Například Vasil Grenča Donsky, původní komunista, pak vášnivý ukrajinský nacionalista, píše o tom, že když Češi tedy potlačovali ten puč, tak stříleli tříštivými střelami dum-dum do syčoviků, okrádali mrtvé, okrádali živé, lékaři odmítali raněné syčoviky ošetřit a tak dále. Přeci jenom, jako v těch pamětech, je mnohem více nesrovnalostí. Opět už vás ušetřím toho trápení, je to všechno přešvihnuté, ten čas je hrozivý, ale chci říct ještě jednu věc, poslední. Namátku jsem si dneska dal ukrajinskou Wikipedii, heslo Lev Prchala. Je pár hesel. To ukrajinské je bohužel nejpříšernější, ale tam je vlastně pár věc. Ale nesmí tam chybět, že Prchala byl nepřítel Ukrajinců a že potlačil syčoviky místo toho, aby s nimi bojoval proti Maďarům. Co chci říct? Také jsou náznaky, byť ne v tomto encyklopedickém hesle, ale jinde, Juliana Chymince, váš ukrajinský nacionalista, že Prchala byl agent Abwehru, agent Němců, a že vlastně bojoval proti syčovicům, protože věděl, že syčovici jsou antifašisté, protože syčovici přece byli proti Hortýlovým vojákům, čili to bylo nazváno v takovém tom kánonu ukrajinském, že to je vlastně první, jakože kdo bojoval vlastně proti fašistickým mocnostem, byli syčovci. To je samozřejmě velmi marxistický výklad, protože Hortýlovo Maďarsko ani nebylo fašistické, to se nedá nic dělat, bylo autoritářské, ale to je velmi účelové. A ještě další věc. Ono to totiž šíleně, a tím bychom to mohli uzavřít, koresponduje s názory, které později rok záhy začala šířit o Prchalovi česká strana, zejména Edvard Beneš, který ho viděl jako konkurenta, protože Prchala velmi záhy opouští protektorát pod krytím tedy polské diplomacie a začíná budovat v Polsku, tedy na jaře 39, český a slovenský legion. První jakoby odbojové vojenské centrum, když ještě Polsko nebylo pohlceno tedy nacistickými a sovětskými vojáky. A v tuto chvíli začínají šílené intriky, které prostě šíří generál Bartík, Kumpošt, Ludvík Svoboda nakonec ve svých pamětech také si vlastně přisadil a tak dále, že Prchala byl člověk, který se vydal do Polska až poté, co mu na podkarpatské Rusy, když nastupovali Maďaři a akorát potlačil syčovce, tak že mu odmítli, že Němci přislíbit nějaké jaksi výhody, že Prchala se obrátil na Němce, teďka prostě bych vám nabídnu své služby, protože Československo končí. A potom, že nabídl teda Slovákům, Ferdinandu Čaplošovi, ti ho také odmítli, poté, co tedy opustil podkarpatskou Rus obsazovanou Maďary. A pak, že se dal tedy až jako Poláku. Prosím vás, to je všechno jakoby věc naprosto nepodložená. Prchala vyhrál soudní
3 nakonec v Londýně v exilu byl, no prostě člověk se mnohým intrikám, stal se tady postavou jako dost opuštěnou, ale chci jenom říct, tady se nám to jako taková svorka uzavírá. Uzavírá se nám vlastně neláska z ukrajinské strany, která na mnoze, víš, třeba wikipedické heslo, tomu člověku odcizuje velmi jakoby jednostranné nějaké záměry a zároveň i tedy český pohled na toho člověka. Poláci ti jediní, jen samozřejmě právě jakoby vidí spojence, Josef Beck, ve svých paměti, řekl, to byl jediný statečný srdnatý Čech. Dodal bych jenom, že samozřejmě Prchalově Ukrajinci vyčítáno, že se stáhlo a uprchl spod Karpatské Rusy, když nastupovali Maďaři, ovšem zapomíná se na jeden detail, že československý stát, který měl být bráněn, už přestal existovat, že ten člověk dostal z Prahy telegram, že prostě obrana už je bezvýznamná, Prchala se prostě přesunul na Slovensko, pověřil ve velení tedy ústupových bojů českých vojáků a samozřejmě tedy místních Rusínů ukrajinských, abych někoho neurazil, pověřil prostě spořádaným ústupem. Česká vojska tedy kladla Maďarům celkem dostatečný odpor. Opět je třeba tedy jako zdůraznit, že zase Maďaři na tu vojenskou kampaň neměli zase tolik času. Navíc přišla Vánice, ten postup byl dosti zpomalen, ale chci říci, že je toto vlastně takový moment, kde za prvé záleží na hodinách a minutách, za druhé z těchto okamžiků se jakoby nějak prostě vystává jako jakýsi dějinný a celoživotní portrét člověka, o jeho činnosti je mnoho nejasností a o ní školuje prostě mnoho pomluv a záměrných zkreslení. Takže tady se najednou ti Ukrajinci, tou českou stranou samozřejmě nemilovaní, protože nakonec oni celou dobu pekli tedy s Hitlerem, pracovali pro odtržení oblasti od toho vylečeného Československa a tady se jenom vlastně dojemně shodnou s těmi českými místy a historiografií, která to přejímá, že Lev Prchala byl tedy vlastně člověk vrtkavý a navíc se skloněl ke zradě kolaboraci. Uzavřel bych jednu věc. Trochu mě mrzí, že zakončuju vlastně partikulárně takovým jakoby pro vás asi detailem, pokud se nezajímáte přímo o tuto kapitolu vojenskou, a že jsem to jaksi neuzavřel nějak obecněji. Tato kapitolka, tedy té ukrajinské emancipace na Podkarpatské Rusy, je vnímána v ukrajinské historiografii jako první slavný jakýsi úsvit a snah, které byly ovšem zmařeny a zraněny. A samozřejmě očima českýma i polskýma je to něco, co bylo od začátku odsouzeno k nezdaru, od začátku bylo falešné. Opět se asi spíše vrátím k těm svým slovům, jak šíleně relativně psychologie doby a jak věci, které se nám zdají úplně jakoby samozřejmé, tak jak se můžou najednou jakoby změnit. Z dnešního pohledu to vypadá směšně, že samozřejmě Vološinova garnitura zřídila koncentrační tábor pro odpůrce. Jasná věc, ale nezapomínejme, že v něm také si na něj dozírali čiští úředníci. Další věc, která se vůbec jaksi neskloňuje, že tato antidemokratická jakoby garnitura, která zrušila politické strany, zjednodušila politický život samozřejmě, zrušila sednářské lože a tak dále, takže prostě jako tak činila v součinnosti nebo za tichého svolení Prahy, která se také odvrátila od demokratických hodnot, podobná věc ostatně byla i na Slovensku. No, v nových institucích bylo vlastně bez uzardění, konečně bude otevřen první koncentrační tábor. Bylo to na základě toho zákona o pracovních útvarech, který charakterizuje druhou republiku. Ovšem, s tím rozdílem, že pracovní útvarech měly být jakoby lidé nezaměstnaní, že práce se takzvaně špídící a podobně, zatímco na Slovensku a na té Podkarpatské Rusy se týkalo samozřejmě i osob nějak politicky nespolehlivých. Je to takový jenom dodatek. Je to něco, co charakterizuje tuto éru, tento jakýsi klamavý úsvit ukrajinských snah, velmi nepěkně, ale zároveň se domnívám, vzhledem i popsaným různým intrikám českým k tomu, že Praha to evidentně nemyslela vlastně podle něj nikdy, nebo jak, kdo, ale v osobních okamžicích s tímto územím vážně, tak si kladu jaksi otázku, zdali se do té míry odmítnout pokusy, které přeci jenom té Podkarpatské Rusy měly dodat z dnešního pohledu problematický nějaký jaksi politický význam. Jsem velmi rád za vaši pozornost.
překročení časového limitu beru opětovně jako své selhání a opět jenom doufám, že je lepší možná říci toho příliš, než zase třeba důležité věci nedoříkat. Takže já vám moc děkuji a budu se těšit, pokud tedy máte ještě někdy náladu, tak nashledanou. Samozřejmě jsem jaksi přístupný, pokud budu schopen odpovědět na nejasnosti polemiky, jako co to je od toho tu jsme. Já bych jeden dotaz měl, jestli můžu. Myslíš si, že vlastně teda mohli ti Češi vůbec na té podkarpatské Rusy nějak uspět, vzhledem k tomu, jak to tam bylo složité, kolik různých proudů, jaká tam byla sociální situace, když tam v tom roce 1920 přišli a jako měli vůbec šanci. Tak to, jedna věc, jasně, ta otázka mi jako nahrává velmi příjemně, jestli Češi mohli úspět. Je jakoby otázka, co míníme tím úspěchem, jo? Třeba naplnit ty ideály autonomie a to, co bylo požadováno a pokládáno. Já jsem samozřejmě přesvědčen, že mohli, že prostě jako první republika, ano, je pravda, že tomu regionu mnohé dala, to je prostě nesporné, nakonec i to, že se tam mohl vyhnout ten konflikt, samozřejmě hlavně ten jako rusko-ukrajinský, formovat se ta rusínská identita. Pozor, jenom kacířsky dodávám, že jak říkám, rusínský proud byl jednak odporován v těch pozdních uhrách a jednak byl i za Hortyho okupace, jo? To je takový temný údobí, že to máme, jako ten Horty tam vlídnul, on šel po ukrajinský. Ale rusínský autonomní autochtonní proud byl Hortyho jako garniturami, já nechci říkat hýčka, nejsem zase tak dobrý v maďarštině, abych měl načtený čtyři knih, jo, ale to je samozřejmě vtip, jako bojuji s tím a neumím maďarsky vůbec, ale prostě je to něco, na co by se také měl brát zřetel, že to není tak jakoby úplně jednoduché, jo, jako vykreslit to tak, že chtěli, že jediný jakoby přítel a spojenec mohli být Čechům Rusíni, že to byl jeden od základů jakoby demokratický element, protože i Maďaři, jako, když na to přišlo, dokázali uvažovat velmi shodně, sázet na nějaký ten autochtonní směr. A jinak takhle, udělalo se mnoho dobrého, to je jasné, ale já mám ten problém prostě s tím, že i Češi v našem slovníku je pořád jakoby zakořeněný dílem jako vinou bolševika, ale dílem je tak nějak, že kolonialismus je fuj, že to není jakoby dobré a tak. A samozřejmě je kolonialismus a kolonialismus. Já úplně chápu, že tohle to nebylo to, co jako pro Belgičany Kongo, jo? Že Češi nemlátili nikdo, no dobře, jako byly různé bouře lidové, četníci si asi nebrali jako servítky, ale že jsme tomu mnohé dali, ale já si jenom jako vykladu otázku, jestli to není také forma přezíravosti říkat, co byste chtěli, když jsme vám tolik toho dali. Jo? Přeci jenom jako člověk nemůže získat jenom těla té ovládané populace, ale jejich duše. Duše by šlo získat, podle mě, kdyby se opravdu na to autonomii přistoupilo. Já netvrdím, že to bylo nějak úplně lehké a možná, že opravdu jsem v tom moc blazilovaný, že jsme potřebovali těch 50 Masarykových let, aby se to všechno nějak narovnalo směrem ke spravedlnosti, ale přeci jenom jako vadí mi to, že ve všech osudových momentech jako ta Praha neváhala tu oblast obětovat, doslova jako obětovat, že vždycky s ní nakládala jako s objektem a nikoli subjektem. Takže na jednu stranu jsou to takový ti zaostalí blbečci, který prostě jako nemůžou tu autonomii, nemůžeme v opici svěřit břitvu do rukou, že jo, a tak dále. A z druhé strany, najednou jako, když se to teda hodí, tak se koketuje s tím, že se to dá Polákům, protože jako Havelka, Eliáš, Prchala, že jo, si říkají, teď to provedeme, tak s Polákama upečeme jako takovou hráz proti Němcům, že jo, koncem roku 38-39. Opravdu kolem toho jako probíhaly schůzky, jo, kolem poblíž Unhoště, 12. únor 39, že se jako bude do lesa lyžovat a dali si v lese dostaveníčko, že jo, i s manželkama a takhle a řešili tam tuhle tu otázku a podobně. A potom se nemohu divit, samozřejmě, že v roce, a to je ještě to jako šílený, že vlastně jeho český pohled na tu ukrajinskou, tedy profilace ukrajinskou kapitolu v dějinách tohle území, že je povíce jako kritické, jo, že se to bude jako operetní, jako státeček a uměle implantovaný, samozřejmě člověk, který cítí jakoby prorusínsky, že my jsme samostatné etnikum a tak dále, tak s tím může být jako urážen, že najednou nějací ranaři z Haliče mu přijdou vysvětlovat a tak dále. Jako to všechno jako chápu, ale co mě štve, jako ta nestálost,
když se podíváme potom na exilové diskuze v Londýně, počínaje rokem 1943, se najednou jako bez dalšího rozmáhá v tom českém slovníku pojem Ukrajinci, protože to ladilo s tou Stalinovou představou sovětské Ukrajiny, tak najednou vlastně jsou přednášky v Londýně, ukrajinský národ, dokonce i to až komunský, jako ukrajinský národ se ovšem nezalekl a pozvedl proti maďarským nájezdníkům zbraň. Oni se báli, nemohli říct, že syčovci, protože to byli buržoazní nacionalisté, že jo, nebo tady se tak ještě neříkalo, ale jako zvověstný element, spolupracující samozřejmě s Němci v skrytu a doufající německou podporu, ale v tom ideologickém dobovém slovníku už jakoby to sousto bylo předžvíkáváno, aby bylo snadno stravitelné tím ukrajinským celkem. To znamená, jako, já jsem se setkal samozřejmě jako s velkou kritikou, že mnozí jako lidé, ti, kteří to jako uvažují tak rusínské, vidí vlastně rok 44 jako násilnou ukrajinizaci a podobně, ano, ale neměli bychom zapomínat prostě na to, za prvý, mám příliš málo času na to, abych se jakoby vyjadřoval k tomu, já nechci vůbec tvrdit apodikticky, že jsou to Rusíni a basta. To je opět jakoby podle mě pohled šíleně jako český, koloniální, národy se vyvíjejí, mají svoji dynamiku. Zároveň tvrdit od začátku, že to byli Ukrajinci, kteří o tom nevěděli. Je to možná zbabilé, jako zbabilé zakončení. Jo? Jako, třeba se tady někdy sejdeme přímo k tomhle z tomu bodu, jo? Budu-li v tom nějak kompetentní. Ale co chci říct, že když se to Čeku podělo, tak to najednou byly, jako konce roku 38, dáme to Polákům, protože ty to dráždí, protože jim to bourá, že jo? Dělá to neklid na těch ukrajinských územích. A tak ať to tam vlastně zmastě a tohle a budeme mít jako společný celek. Najednou zase, jako když ta Stalinova hvězda začala to, tak už v roce 39 Beneš v Berlíně majský mu slíbil jako možnost, že vlastně podkarpatská Rus, aby Poláce byl dotek těch dvou států, Československa a Sovětského svazu, že to dá tomu, no tady se přece nezachází jako s lidmi, jo? To je potom opravdu jako podle mě Mnichov par excellence na ruby, že samozřejmě nic jiného nezbývalo, že mise Františka Němce v té oblasti nemohla nic jako zmoci, že jo, proti těm, proti té vlně organizované toho, jistě, jistě, ale jako opět česká místa vyjádřila maximálně jakýsi údiv a pak nakonec ještě zbavila prostě jako šmahem, že ten pera, že občanství jako několik set tisíc prostě lidí, kteří navíc lojálně jako bojovali, že jo, za tu republiku na východní frontě a tady. Takže já opravdu, jako třeba z toho vystřízlivě, třeba mě to přejde a jednozním názor, ale momentálně, jako mně se opravdu zdá, že od základu to byla jakási, jakýsi baziliščí přístup v té oblasti, jakkoliv jsme ji, řekněme, civilizačně poznesli, což je na foukaně, ale je to pravda. Nevím, jestli jsem odpověděl uspokojivě. No. Ano. Já jsem se chtěl zeptat na situaci současnou, na té podkarpatské Rusy žijí Rusíni nebo Ukrajinci? A pokud tam žijou Rusíni, tak jsou Ukrajinci určitě jako nepřátelským národem. A pokud se Ukrajina rozpadne, což asi jo, to je čili mohla by Česká republika nabídnout, přičlenit tu podkarpatskou Rusy? U mě tam prostě Ukrajinci nežijou. Ukrajinci, Rusíni, pardon. Já si prostě myslím, jako, že aby byl národ brán jako za národ, jo? Pevně jako, musí mít jakoby jakési snahy soustředné, gramatika, jasná jednota, myšlení, mentality, uvažování. Nezapomeňme na to, že Rusíni byl pojem, který se vztahoval v 19. století i třeba na Halič, jo? Jako vlastně ohnisko toho ukrajinského boje, tak tehdy také jakoby takovou tou staromluvou to byli Rusíni. Chci říci, že v dnešní době, jako u mě je, jak to říci, takhle, rozpad Ukrajiny. Tak zaprvé, kdyby tuto zemi napadlo Německo, to bychom koukali, jak rychle by se rozpadla, protože by se našlo strašně moc kolaborantů, kteří by najednou začali zjišťovat, že já nejsem žádný Čech, já jsem po prababičce Němec a tohle. Z tohohle hlediska mě jako i vadí, že je určitý nárok, formulován byť nemnohými lidmi, jo? Protože opravdu to Podkarpatsko se politicky bohužel nikdy nedokázalo nějak jasně vymezit. A teď je jakoby určitou skupinou lidí a nedělejme si prostě iluze o tom, kdo je platí, jo? Kdo je řídí, jakoby formulována jakási divoká prostě myšlenka, že teď teda jako my vystaneme a Ukrajina se rozpadne, jako prostředek k demontáži státu je to dobrý.
Ale já se ptám, jaký je to cíl, ke kterému to má jako sloužit. Jo? Přece i existence národa má být jakoby lidstvu něčím prospěšná, být nějak zdůvodnitelná. Já se tím vidím jedinou věc, která by mi přišla geniální, kdyby se jakoby Podkarpatská Rus teď odtrhla. Geniální to bylo v tom, že by to zbouralo stát, který směřoval k demokracii, že by to dokonale destabilizovalo střední Evropu, protože se nemilme, že by se Ukrajina byla poslední, jako kdo se tady rozpadne, my jsme všichni zralí na Rusla. A potom jako ta další věc, jaký by byl politický ústroj, jo, toho celku. Prostě bavil jsem se s člověkem velmi inteligentním, debatovali jsme na téma karpatské Ukrajiny, byl velmi rusínsky radikálně profilován, ale nedokázal mi odpovědět na jediný. Přijdu do Užhorodu, tam na mě mluví rusky jenom, ukrajinština nic, jenom rusky, studený prostě ksichty, i na ukrajinský poměr, naprosto neuvěřitelný chování, z aut, která vám třeba zastaví na přechodu každé desáté, z lidí v krámech, kteří jsou příjemní, tak každý desátý, málo kdo z nich mluví ukrajinsky, většina rusky, a bavím se s tím člověkem a říkám, prosím vás, s tímhle vy chcete teda, když už to tak jako formulujete, jako nějaký nový národ a takhle. A on mi říká, no ale to jsou všechno jako náplavy, to jsou všechno jako by jiný Ukrajiny a Haličani, jo. Tam prostě, když spadne květináč, tak za to můžou Haličani. Já jsem na to už není alergický, protože samozřejmě Halič je stotožňován jako v tom slovníku s něčím, co ne takhle Střenhlav a provinční a banderovci, tak přeci jenom pro Bůh. Ten halický faktor přispěl k něčemu pro lidstvo pozitivnímu, a sice definici a zpevnění samostatné Ukrajiny. Pro mě je samostatná a celistá Ukrajina prostě hodnotou nejenom jako, že měníme si Ukrajinu, ale jako něco, co prostě je geopoliticky pro nás Čechy výhodný, co je výhodný i pro Ukrajince, co je nevýhodný pro Rusy, a to je pro mě na prvním místě, že to je nevýhodný, protože prostě vím, jaký režim panuje v Rusku, a vím, o jaký režim se snaží Ukrajina. A potom se musím dělat velmi kriticky jako na všechny tendence, které jakoby využijou této příležitosti a řeknou, jako teď teda jako půjdem, ten člověk, mimochodem inženýr, jaderný, inteligentní, on mi říkal, a to je červen 2013, on mi říkal, nemilte se, přijdou velký změny, to nezůstane Ukrajině, nezůstane. Já jsem mu říkal, tak jako obdivuji vaše prorocké schopnosti, ale děsíte mě, protože jako dobře, tak kdo to tady asi zbourá? To se nerozpadne jakoby samo nebo Maďaři, že jo? To prostě asi udělají Rusové. A on, no tak já samo ne. Já říkám, vás to jako nezneklidíme, vy si musíte uvědomit, že pro ně je to jako prostředek, jo? Pro ně to není samostatný cíl, aby se najednou národy nadechly a podobně. Prostě, takže já se to opravdu musím si konat takovou tu s Hubertem Gordonem Schauerem, takovou tu kacířskou otázku, kterou on formuloval v roce 1898 časopise Čas, když Češi se chtěli emancipovat, a který říkal, emancipace národa pěkná věc, ale my si ptejme, co ten národ může přinést lidstvo. Jo? V čem jako je to dobré, kromě toho, že si je to jakoby štěpení atomů. Aby bylo jasno, já jsem podobně vysazený i, opět si udělám mnoho nepřátel, ale já jsem podobně vysazený třeba i proti tomu moravanství. Jo? Já si nemůžu pomoct, já se vždycky ptám, jakoby, co chcete jakoby do té míry. Prostě, jo, zrovna jako nějakým, samozřejmě moravanství, to je taková jakoby idyla, ale prostě u mě jsou určité nacionalismy spojené s nudou. Když se lidi nudí, tak si myslí nějakou takovouhle, jdou jako dopředu. Některé a mnohé jsou spojené samozřejmě s vysvobozením, s odbojem, s formulací nějaké letité prastaré myšlenky. Jo, takže dobře, nebudu to dále třeba jako poskytnu prostory nějakému protiúderu, ale jak jsem musel jsem to říct. Má podle vás český národ právo na existenci? Český národ má právo na existenci, i když mě velmi soustavně přesvědčuje o tom, že si toho není vědom. Protože opět se vracím k Schauerovi. Prostě u mě je existence národa spojená s nějakým jaksi uvědomělým pocitem, že nestačí jenom si tady prostě masírat bicepsy, že my máme předky a my jsme tyhle. Ale prostě jakoby ukázat, že má význam, aby národ existoval. Že dá člověk vědu, že ho nějakou morálku, že se tam prostě dobře a spravedlivě žije. Čili obecně za to Češi na existenci právo mají, protože tady se argumentuje dosti špatně i v tom smyslu, že prostě český jakoby celek je jednak prastarý,
jednak územně ukotvený. Jo? Prostě nedá se dost dobře argumentovat, i když jsme toho byli mnohdy svědky před 10 lety, před vstupem do Unie nás furt krmili takovým tím, že národy jsou umělí, vymyšlení, že a to úplná roba, samozřejmě, jako národ nevymyslíte, nemůžeme se šťourat v nose a vymyslet národ, který nám bude držet a fungovat. To znamená, jakoby česká dráma je v tomhle, já Čechy jakoby pokládám za samozřejmě národ, jo, to samozřejmě, aby bylo jasné. Ale z druhé strany, a to byla samozřejmě moje spíš taková provokativní poznámka, řeknu takhle, žili tady 3 miliony Němců, okradli jsme a vyhnali jsme. Žili jsme s Rusínama, od začátku jsme podváděli. Žili jsme se Slovákama, dělali nám problémy, dost nás štvali, rozpadlo se to, zaplať pánu. Jenom si kladu jednu otázku. Máme konečně stát jakoby homogenní, vadí nám trochu ty Romové, ale no takhle jsem. Já si jako kladu otázku, dobře, ale jako je to opravdu to, co jsme chtěli? Já vidím, že český stát se stává čím dál méně funkční. Nebudu tím, kdo bude spolupracovat s lidmi, kteří to jako pan Putin formulují nahlas. Češi od začátku blbě. Ne, ale budu vždycky snažit se a bojovat za to, aby se tento pocit ukázal jenom jako chiméru, protože zatím se ukazuje, že jsme dostali jakoby všechno nějak zadarmo, máme homogenní stát, už nás nikdo neštve. Od té chvíle, co je tento stát omezený na svůj jakoby etnický celek, nemusí pomoct, ale je to jenom jedna velká ostuda. Rezignace na demokratické ideály, to je třeba přístup dnešní Ukrajině. Jo? Spousta lidí se jako úplně modlí, jak se ta Ukrajina rozpadne a jak to bude super. U mě je to vlastně hyenismus i z toho důvodu, že i tento národ má samozřejmě nějakou historickou zkušenost, že by měl mít cosi jako empatii. Jo? Protože přece s Ruskem je historická zkušenost. Druhá věc, neustále remcání na Evropskou unii. Aniž by tady byl nějaký pozitivní program. Já vím, že je to spolek z babilců, pitonců, že vytváří normy, že je to úplně hrozný. Jo? Ale jako, přece to nevyřeším tím, že budu jako remcat, těšit se, až se to rozpadne. Protože až se to rozpadne, to bude hrozná řacha. Ten stroj je třeba opravit a ten stroj by se neměl rozbíjet. Třetí věc. Naprostá nadvláda konzumu a materialismu na nějakém kritickém uvažování. Jo? My nejsme přece národ, který by mohl mít kolonie nebo nějak zesílit. My zesílíme jenom vlastní morálkou, jakým si poctivostí k sobě samým. Já se tam, kde je ta poctivost. Jo? Jsou tady historické otázky, se kterými asi nějak nechceme moc popasovat. Je tady minulost, kterou dneska pokládáme už za, a prohlašujeme jako za vyčpělou, že jo? Proč se vyrovnávat s komunistickou totalitou. A pak je tady politika, ten říká, tady se 23 let jenom kradlo a takhle. Ta drzost, jako, jo, že on prostě jako polistopový demokratický vývoj vtěsná do jedné věty, tady se celou dobu kradlo. A lidi ho volí a prostě zřejmě ty volby příště vyhraje. Čili momentálně zatažený. Třeba vysvětlé slunce. Ano. Já mám dvě otázky. První je, já předpokládám, že ukrajinština je spisovným jazykem podkarpatské Rusy. No. Je nějaký rozdíl mezi akcentem podkarpatské Rusy a Ukrajině proper, třeba něco podobného? Samozřejmě, že jakoby snaha ustavit jako samostatnou jak spisovnou rusinštinu, to není nic nového, to tady prostě dlouho bylo. A to je prostě celá jakoby skrumáž nářečí různých. Prostě nářečí, které ovšem i lingvisté československé, české jako společnosti nauky, akademie věd, prostě v roce 2021, no, prostě dobrozdání, prostě pomazaný hlav, která řekla, že to je prostě nářečí, které je nejvíce podobné spisovné ukrajinštině. Čili ta blízkost ukrajinství jako není věc umělou, není věc importovanou a násilnou. Mluvili jsme tady vlastně o tom, ano, byly tady jako v roce 18 rovnocenné snahy o nějaké státní samostatnění, Žatkovič usiloval o své Rusínsko. Jakmile to nebylo možné, tak na druhém místě ale byly i silné tendence ke spinutí s Ukrajinou. Jo, s Ukrajinou. Kdykoliv je nějaká přednáška na téma jako Ukrajina, ukrajinistiky, tak velmi rád jakoby pozoruji přítomnost lidí různě jako rusínsky nostalgických. Vztahují se ukrajinskému celku. Já nejsem prostě proti nějakému autonomismu, nebo řekněme opět, jako, jo, musí to být věc, ale nějak formulovaná. Já jsem si ještě neviděl a jako exily něco jiného, tam se vždycky sejdou lidé, kteří jsou v jakési bublině. Jo. Ale já jsem prostě jakoby neviděl nějak
jako ospravedlnitelnou nebo jasně formulovanou a přehledně, ať už prostě kodifikace jako rusínštiny, ani že Wikipedie rusínská, jako to je pěkná věc, jo? Já můžu udělat, já nevím, Wikipedii moravskou nebo něco podobného. Jde o to, jako, že my se to děláme jakoby tak, že jako bumbác, najednou tady byl vlastně jakoby národ. Říkám, že národy jsou v procesu nějaké tvorby, že národ, vlastně tvorba národa je věc dynamická. To znamená, mě vůbec neudivuje, že tento celek jakoby tíhnul a směřoval i spontánně k nějakému prostě spolužití v ukrajinském celku. To. Zajímavý termín, že Hitler a Jomkové flirtovali tance. Prosím, že... Flirtovali tance, něco takový. Jo. Srovnatelný schování Putina dneska. Programy se různí, protože, podívejte, já neřeknu nic nového, to všechno napsal prostě George Kennan v dlouhém telegramu. On říkal, on napsal prostě do Washingtonu, sovětská moc, to bylo těsně po válce, že ví, sovětská moc, na rozdíl od Německa, nemá jako dalekosáhlé fixní cíle, za kterými jde přímo jako Hitler, ale postupuje různými jakoby uličkami, nestaví, je schopná na čase zastavit, improvizovat. Rozlévá se, postupuje vlastně velice tak, jakoby, no Hitler byl hysterik. On si vytknul, šel jako šíp, podnikali kroky, které byly iracionální, byť i tady, možná je mnoho prostoru polemika, jestli bylo iracionální, že napadl v červnu 41 Sovětský svaz. Dobře, jako jestliže pokládáte Sovětský svaz za obra na hněných nohou, tak to iracionální nebylo, protože s Anglií si mohl poradit a říkal si, že teď ty Angličany přiměje k rozumu, až se ten Sovětský svaz položí. Ale to jsou asi detaily. Chci říci, Hitler se svými cíly netajil. Jasně, že prosazoval tu a tam v té zemi různě editovanou a proškrtanou verzi Mein Kampf. To je jiná věc, jo? Že prostě Britové si nemohli přečíst Mein Kampf v originále, protože některé věci by je mohly prostě trochu vyplašit, a takže různě Hitler nedával ty práva jen tak, kde komunicky prosadil, tady to musí vypadnout, nebo se mi vyplaší a tak dále. Ale přeci jenom, jako to byla nihilistická, mesianistická, agresivní, přímočará ideologie, zatímco už podle Kennana Sovětský svaz jakoby postupuje, on to se říkal jako s Ruskem, ještě na základě, a to je ten rozdíl oproti Hitlerovi. Tam není jakoby etnocentrismus, tam není Blut und Boden, krev, rasa. Tam je jakási myšlenka historismu, jakéhosi nároku. To znamená, jestliže Chruščov v 60. letech začal mluvit o takovém slíjení, že prostě zaniknou národy a bude jeden sovětský národ. Brežněv to potom přijal. Samozřejmě to naráželo na tu realitu, že ruština byla prostě předpokladem kariérního růstu v Sovětském svazu, že od 70. let a dál. To je fakt akceptaci, tam je jeden americký národ a taky tam přišli lidi z celého světa. Ale ti lidé tam přišli do Sovětského svazu, vážený pane, se zásadně dobrovolně nechodilo za prvé na rozdíl od Ameriky. Tam se spíše dobrovolně utíkalo. Ale ještě radši, jo, nepočítám americké, německé inženýry, kteří teda Stalinovi jako pomáhali budovat jeho... No samozřejmě, že uznávám. Takže když existuje americký národ, tak mu taky existuje sovětský národ? Ano, bylo by slušné se ale zeptat lidí, kteří žijí v tom celku, jestli si přejí takovým národem býti. Já nemám za to, že by se Ukrajinců někdo dvakrát ptal. Aspoň ne v letech 1930 až 1933. Ale je Rusů taky. Rusy taky nechtěli. Víte, Rusů taky ne, ale tady ještě jedna věc. Jo. Jako dneska máme vlastně ten ruský mír. Všimněme si jedné věci. Putin to nestotožňuje s etnickým jako Hitler, jo? Ruské krve. On říká, že to má být vlastně pravoslavý jazyk, čili ruskojazyčnost, a ještě jakoby vědomí nějaké společné historické soupatřičnosti. V tom je to, a teď se vracíme zase ke Kennanovi, že ten ruský imperiální náboj je jakoby nesený historickou vizi, jako historicky to Rusko, to není jako ty nejseš Rus po babičce, ty nejseš tohle. Hitler, to byl Darwin, to byla biologie čirá, jo? Kolik kapek německé krve, rasa a tak dále. To byla vlastně věc velice taková, jakoby primitivní. To Rusko, to jakoby svádí ten ruský mír, já to pokládám za jakousi verzi, bohužel atraktivnější, než v době tedy kornatění sovětského impéria, jakousi verzi
ruského mesianismu, který ovšem se jakoby stotožňuje s filozofií a s ideou. O to je to horší, že každý má šanci, a neklamme se, vážení, i my, každý z nás, i já máme šanci využít toho nádherného daru a stát se součástí rasijského míra. Já doufám, že ji teda jako promrhám, jo, ale... A v podstatě to bylo založené Francouzi, že jo, ze kterého vzniknul Quebec potom. Přes všechny snahy Quebecu se odtrhnout, že ten týden nepodařilo. A dneska se mi líbilo pojmu kanadský národ a část Quebecanů užívají termín quebecký národ. Víte, my vlastně... My neobjevujeme Ameriku v jednom smyslu. Už Masaryk říkal v roce 1908 na Říšské radě, říkal, že třeba jazyk, jo, to samo o sobě taky není jediný kritérium národa, protože máte Angličany a Američany a to jsou dva národy. Jo, anebo naopak máte jeden národ jako Švýcary a ty mluví... Prosím? No dobře, tak samozřejmě máme jako... Vtip je v tom, například třeba profesor Gorodecký jednou měl přednášku v Mnichově, odborník prostě na Stalinovu zahraniční politiku a tohle, a on říká, tam mu někdo položil otázku, ale my Bavoři jsme přeci jakoby národ, přeci proč jako pořád jenom Německo, když my Bavoři, on říkal, vy jste Bavoři jenom díky tomu, že můžete být Němci. Vy jste proto jakoby takhle jakoby spovíkaný, že si tam hodíte takovou tu svoji jakoby krajovou zvláštnostku a prostě, ale stejně jste Němci, jako budete fandit prostě ve fotbal, to už neříkal, jo, to já to vylepšu, profesor Jirok. Ale prostě, jo, jakoby soustředné síly, pocit jistě krajové zvláštnosti, ale Quebec, připouštím, nemusí být ten úplně jakoby správný příklad, já to nechci znevažovat, protože nakonec oni měli samozřejmě teroristickou skupinu, že dali o sebe, jejich PR prostě bylo místy efektivní. A de Gaulle samozřejmě, že využíval, hrál na tuhle kartu, vystoupil prostě a je Quebec, že jo, tedy myslím, 60. roce. Mimochodem je zločinec Jacques Messrin, tedy, jo, který utekl do Kanady, tak si je tím získal, když ho chytli v Quebecu, ale to už jenom taková vsuvka. Janem, jestli se mě ptáte na nějaké, zase takhle, jinak. Máme spoustu států, kde žijí prostě odlišné, řekněme, národy, prostě takhle definované skupiny. A nemají nutně, to přece není jakoby někde zakódováno v nějakém nacionálním vědomí, že nutně se musí definovat i státně politicky, že kdo je Quebecan, takže nutně jako chce mít ten Quebec oddělený a takhle. Jo? Co tím chci říct? Že prostě nacionalismy jsou, jo, postihují ty prostě nejmenší jednotky, ale když se projevuje efektivita nebo nějaká účelnost a rozumnost soužití s tím velkým celkem a státem, tak nutně nemusí vždycky na konci toho sebeuvědomovacího procesu být separatismus a oddělení. Čili dokud bude Kanada demokratická, prosperující, domnívám se, tak nebude mít Quebec žádný důvod snažit se o separaci tak, jako se oni snaží třeba Kurdové v Turecku, v Iráku a podobně. Já bych řekla Skotsko. Prosím? Skotsko, samozřejmě. Za první, my jako nevíme, jak to referendum dopadne. Já se sadím, že teda nedopadne, že zůstanu v tom celku právě z těch důvodů, které jsem naznačil. Jo. Ale opět, jako jedna věc je taková ta bujaná nálada, jakéhosi splynutí, nebo je oddělení, a druhá věc je jakoby ta účelnost a efektivita. Podívejte, Severní Irsko, menšina, nějakých 40%, je pro spojení s irským ostrovem. Čili nevidíme tady tu přímou jakoby kauzalitu, veličinu, že tam, kde je národní sebeuvědomění, že automaticky to směřuje jako k nějakému oddělení. To si myslím totéž jako je o Skotsku, byť je to jistě mnohem jiný případ, taky nemůžu vyloučit, že se třeba oddělej, samozřejmě. Ale tady je jakoby otázka jenom jako případ od případu. Kdyby prostě Rusíni, jo, když jsme se u těch, tímto jako mám za to, že tím to tak nějak jako započalo. Jo? Kdyby prostě od začátku tady byl nějaký formulovaný prostě boj a tak dále a jakoby lidové sebevyjádření a podobně, tak samozřejmě ukrajinofilie, neukrajinofilie,
si člověk řekne, no tak ano, tak, tak prostě je to jenom logické, hold to takhle nějak historicky prostě je dáno, ať se to jako oddílí. Ale já se jako domnívám, že to, že je zrovna jako Ukrajina v průšvihu na východě, tak je secakra slabý důvod pro to, aby se zrovna na tom měla stavět nějaká kýžená separace něčeho, co prostě není formulováno, já si nemohu pomoci, není formulováno zdaleka v takové intenzitě a v takové šíři faktorů a ohledů, aby si to prostě nějak zasloužilo, aby to mohlo fungovat, aby to mělo smysl a historickou, etnickou, kulturní logiku to oddělení. Ano, ale to není většinový názor v této chvíli na někdejší podkarpatské Rusy. To je ta separace. Myslím si, že důvod, proč jste mluvil o tom, že se oni rekonstituujou, že jsou vlastně národ, že to nic nepřináší, tak já si myslím, že oni jsou národnost. To je mezi tím vidím jistý rozdíl. V sobě to neimplikuje nutně to, že by měli autonomii nebo měli se odtrhnout. Já s tím souhlasím, co říkáte, protože proč čemu ku prospěchu. Ale nezapomeňte na to, že vývoj tohoto národa, této národnosti, byl zkomplikován tím, že jako rusínská národnost byla zakázána. To jste opomněli, víte, a když... Ukrajinská byla zakázaná. Taky zakázána. Ukrajinská byla taky zakázána. MC ukaz. Dobře, co, ale... Co Halič, jo? Prostě... Ukrajinský. To je velký... Já jenom chci říct, že oni ten vývoj neměli plynulý a svobodný. A to přišlo několik generací. Takže chtít od těch lidí dneska, aby se cítili třeba do Rusíny. Moment. Za Hortyho okupace. Jo, léta 30. Pardon, já říkám, jo, já jsem mám ten hovorovej, tím si tak jakoby ulevuji, ale za Hortyho okupace 39 a 44 nebyli zakazováni Rusíni, byli zakazováni Ukrajinci. Ale za Sovětského svazu byly zakazováni Rusíni jako národ. Dobře, dobře. Je rusko-katolické, to je národní, řekl bych, církve. Dobře, já si jenom nejsem jistý, zda to, že něco bylo zakazováno za Sovětského svazu, je jediným určujícím kritériem pro to, aby to jakoby vystalo jako nějaká entita. Rozumím. To je, ale je to důvod toho, proč to tak není. No, ne, ale ne jediný. Pozor, jo, jako ne jediný. Za první republiky, přeci pro Bůh, jako ten směr byl podporován, byl ve 30. letech federován, jo. Třeba bylo málo času, já nevím, ale nic z toho prostě nevzešlo. Nicméně nebyl tak marginální, jak říkáte, ten rusínský. Kde se projevil, jo, kde měl nějaký hmatatelný... Například rusínská literatura, že přeci jenom něco existovalo, například i čeští badatelé, sběratelé, etnografové, o tom přinašeli výkazy za té první republiky. Zajisté, že něco existovalo. Dobře, existuje. No, ale opět, jako existovala a určitě, určitě před první republikou, zajisté existovala prostě v myslích mnoha nadšených, ale často i váhajících intelektuálů a literátů. To, že ti to lidé jakoby stvoří díla, fajn, ale jako na národ je to málo. Jo? Národ, hlavně já použiju pořád ten Masarykův výraz, že to nečeské, jakoby, nebo je to staročeský, krásný výraz. Snahy soustředné, to znamená prostě, až přijdu do Užhorodu a tam na mě odmítnou, vyženou mě s ukrajinštinou a promluví na mě ukrajinsky a ne nějaký studenej prostě štovy a tamhle to, prostě prýmá, začnu se nad tím zamýšlet, jo, ale také můžu a připouštím, že Podkarpatskou Rus neznám v takových detailech, abych ji třeba směl posuzovat jenom na základě Užhorodu. No dobře, byl jsem jako i jinde, ale pořád, samozřejmě, může to být jinačí, dejme tomu, v horách, v jiných oblastech a podobně. Ale pořád, chci říct si, a to byly i ty epizody, jako ty jakoby, ta převládající většina toho lidu tam, tak byla prostě naprosto indiferentní a orientovaná lokálně, nářečně a tak dále. Jako chybějí tady ty atributy nějakého moderního národnostního procesu. Pozor, já nemám patent na dějiny, nejsem jejich majitel. Kdybych vlastnil dějiny, tak jsem boháč, protože bych vždycky, připlaťte si, já vám zařídím dějiny, jak se vám líbí. Samozřejmě, že se věc může vyvinout, my se to třeba neduším, ale vyvinout. Ale mám tu jednu velmi aktuální poznámku etického rázu. Jestliže tito lidé jakoby vystupují v době,
A najednou, jak se udělání jako formulují někteří, ale pořád zase to minoritní, kdy jakoby se mnozí putinisté a jiní lidé těší, jak se Ukrajina rozpadne, tak mě to jenom utvrzuje jakoby v tom, že jde o věc prostě instrumentální a účelovou. To byl žádný sport, to máte pravdu. A zrovna teď je to dokonce obraz. Teď je to kolaborace, říkejme tomu vlastně jako novou poválečnou tradici. Ta rozpuštěná myšla, tak tam používala zvuku. Tak je to někdo moderuje. No já tady... Já vás poprosil, nalevo máte víno, vodu a knihy a můžete tvořit... Je mi vytýkáno, že jsem z toho udělal takový kozácký, anarchický hlouček. Omlouvám se. Rozvinout mezi vás všechny a můžete... Já mám možeš jít, takže ho... Ne, nevím, že bych se... Já jsem tam jezdí celý znání. Já jsem tam jezdí celý znání.